Dámy a pánové, chlapci a děvčata, moji milí fotbaloví samurajové, kudy běží zajíc 48. počítané vydání? No a asi není potřeba to nějak zvlášť zdržovat. Pojďme rovno na to. Oj, už mi to tady padá. Musím říct, že je to neuvěřitelně zajímavé, jakým způsobem ten fotbal, člověče, ti teďkom blázní, rezonuje a vlastně jak strašně to pro lidi jako zase začalo znamenat. V pozitivním, samozřejmě i v negativním slova smyslu, protože speciálně po derby jako je lepší neříkat svůj názor, protože za to dostaneš bídu! Ať už na jednu nebo na druhou stranu. No ale tak co už. V každém případě je skvělé, jak spoustu z vás fotbal baví a děláte různé statistiky a tak dál. A baví mě, jak nám to nabízíte. Dostal jsem od slečny na X platformě tweet, jestliže dělá takové statistiky o střídání a podobně a spoustu různých jiných. Ještě jsem měl často úplně projít. A jestli by mě to zajímalo, tak jsem samozřejmě řekl, že ano. A na základě toho Silvie Skivová má X platformu a tam je Silvie, tak mi poslala tabulku s různýma střídáníma, zpracovanou, kdo kdy střídá a podobně. A je to docela zajímavé a dostaneme se o to k tomu, až budeme se bavit o Baníku. Pozveme samozřejmě naše tradiční hosty. Vacíno, čau. Nazdar, Volové, pěkný den, jak je? No, jestli se ptáš mě, tak u mě dobrý. Všech se pořád dobrý. Jo, co Kupo, ty? Čus, paráda, jsem skvěle. Jo, no tak skvělý. A samozřejmě přibude ještě jeden člen, ale ten jako každý člen téhleté sestavy musí mít na startu technické problémy, tak si počkáme, až je vyřeší a pak ho do toho zapojíme. Začneme tím pádem vlastně něčím, co se dnes odehrává, a to je MOL Cup. Dnes konečně po tom, co se na několik pokusů podařilo rozlosovat třetí kolo MOL Cupu, yes, tak se dohrává vlastně, včera se to vykoplo. Samozřejmě jeden z účastníků dnešní sestavy nám může něco říct k včerejšímu zápasu, kdy Liberec porazil na kladenské půdě Kladno 2-0. Potom tam bylo co? Ještě něco tam bylo. Ještě Boleslav otáčela zápas s Prostějovem z 0-2 na 4-2. Úplně na klid. Ještě Boleslav. Takže favoriti postoupili. A já jsem teď tady, já jsem si to hned zhodil zase, jsem úplně blázen. Tak ještě jedno. MOL Cup. Jo, tak si to ještě jednou otevřu. Co tam za zajímavý zápasy? Co vás jakože bere? Dneska asi Sparta Líšeň, to si myslím, že může být takový strašák i pro Spartu. Yes. I v kontextu toho víkendu samozřejmě se dá čekat velká rotace Sparty a Líšeň nejsou žádný ořezávadla, ale měla by to Sparta zvládnout. Jakože si nebudu moc představit, že by měla vypadnout v Líšni, ale může být samozřejmě těžký zápas pro Hradec, no. Vyhlavěno. Já jsem chtěl říct, jestli je tam nějaký podtext toho, že vlastně Líšeň bereme jako slavistické Bčko. To nebereme, to je Vlašim, kamarád. To je Vlašim. Já si to furt pletu do prdele, takže tam žádný podtext není. Tím je to smutný. Líšeň vlastně brněnský Bčko. Už založili ten nový, nebo odčerstvili ten svůj účet? Ten levej? Myslím si, že ne. Teď do toho šlapne Vyškov. Vyškov? No, teď jsem na Twitteru viděl, že někdo psal, jestli to náhodou ty kluci z Líšně nepřevzali u Vyškova, protože teď hráli vlastně se Zbrojovkou a docela do ní jako šlapali před tím zápasem. Okay, no tak možná jo. Možná si to naučili. Opava Brno, to je taky zajímavý jako možná zápas. Tam, je, a tam to možná.
Domažlice Jablonec, Horvy, Limba, co? Limba na hřišti, Horvy na lavičce. Myslíš si, že Jablonec je na tom tak bídně, že je schopný zaváhat i v domažlicích třeba? Ale za mě těžko, jakože ten rozdíl jako v té kvalitě prostě ČFL a první liga je obrovský. A jako kdyby se to stalo, tak si myslím, že to už prostě mistr Láta nemůže přežít za mě. Jako. Já jsem překvapený, že ještě furt je ve funkci po porážce v Hradci vlastně o víkendu. A tady to si myslím, že už by jako i Peltič jako řekl, že kámo, tohle jako ne. Hmm. Ale myslím, že ne. Myslím si, že jako spíš. Tam tomu nepomohlo to přelosování toho poháru, prostě mohl být zápas Sparta Viktorka Žižkov a to by bylo hezké. To, na Domažlice je 11.8 kurz. Povídající, no. Já si jako myslím, že tohle je ten zápas, kde se ukáže, jestli třeba ta kabina za tím Látalem opravdu stojí, protože i kdyby dopustili nějakou ostudu v Domažlicích, tak dovedu si představit, že to tak úplně není. No. To je přesně ten zápas, který třeba zvládnout a neudělat žádný fiasko. Ještě mi řekni Zápy Ostrava. Zápy je co? Já se přiznám, že vůbec nevím. Jsou tady za Prahou. To bude taky nepříjemný. Ty oni teď docela frčej, jsou rozjetý. Mají to tak jak jakoby namixovaný ten tým. A co jsem koukal, tak myslím si, že do minulého víkendu, jestli to bylo, tak neinkasovali gól v tom ročníku. Radši si to ještě ověřím, ale myslím si, že to tak bylo. Jakože nepříjemný tým. Ale zase jako pro Baník jako jasný postup. No víš, co mě na tom zaujalo? Že Baník má kurz 1,35, to už je docela kurz? To už se dá hrát. No, jakože to už takový, že si to přidáš na ten tiket, ne? Jo. No a ještě abychom zmínili Teplice, možná mít problémy, jakože Vyškov, to je blbej soupeř na tej tu fázi poháru. Jako. Ten ještě doma, jako na Vyškově, to je špička druhé ligy, to nejsou žádný ořezávodla, jakože to je těžký pro Teplice. A Hradec v Jihlavě? Taky těžký. A Dukla na Slovácku, to už asi ne? To zase tak, jako se jde Petr Rada, ale to se může stát, ale to si myslím, že asi spíš ne. Já tam teda vidím ještě jednu nášlapnou minu a to jsou Pardubice ve Velvarech. Nevím, jak moc do toho Pardubice šlápnou v plné síle, ale ty Velvary jsou takovej, nechci říkat kat, ale nikomu se tam nehraje dobře. Vlastně už tam skončila Vlašim v minulém kole a jestli si dobře pamatuju, tak kdysi dávno tam měl problémy ještě jeden ligový tým. Je to třeba rok, dva roky zpátky. Myslím, že Slávia tam hrála, nebo ne, teď bych kecal. Takže Velvary jsou taky jako nepříjemný tým, že nikdy nevíš, co tě tam potká. Okay. Vlastně nejhorší na tom je, že se pořád nehraje vlastně automaticky. Proč to tak není, že automaticky do čtvrtého kola se nehraje u slabšího? Nebo vlastně kdokoliv, kdo není jako v lize? To jsou prostě řády, no, jako spousta lidí na to apeluje, aby se to udělalo. Já myslím, že to výhodově je jako nevyhnutelný, ale zatím prostě zjevně není vůle to změnit a přijde mi to jako škoda. Pak je samozřejmě to B, že pak zase můžou lidi nadávat na to, že se hraje brzo na některý stadionech, protože tam prostě nemáš umělý osvětlení a musíš hrát brzo, protože ti padne tma a nazdar, jako jo, ale myslím, že výhodově bychom měli zpět k tomu, aby se ty zápasy přesně hrály tady v té fázi toho poháru ještě na hřišti vlastně těch níž nasazených týmů, nebo těch papírově slabších. No jako, ale to, že ti padne tma, vole, brzo, to je úplně vlastně jako jedno, protože to je kouzlo jako domácího poháru. Že jezdíš na ty vesnice a takhle já vlastně... Já vím, ale tak třeba fanoušci jakoby z Prahy, kdyby chtěli jít jako na mock-up prostě na Moravu a... To je to upřímně, jednou, dvakrát za rok srát na to. Víš, jakože... To porovnání toho, že jako... Děláme to kvůli tomu, aby náhodou mohli fanoušci z Prahy anebo z Ostravy... To si myslím, že není důvod. Prostě jako na nějakou vesnici na druhé straně republiky a být tam jako v 6 místo toho ve 3 je prostě za mě totální jako hovadina. A už tady máme nového stáleho hosta, Zdeňka Folprechta. Zdeňku, tak všechno už slyšíš a nebo posloucháš nějakou hudbu? Ne, poslouchám vás. Takže čau, slyšíme se, dobře? Jo, se, jo,
Dobrý, tak jo, tak čau, zdravím vás. Proč jste včera neporazili Liberec? Taková úvodní otázka do zajíce. Hrál jsi? Hrál jsem 90 minut, no, nebylo to daleko. Musím teďka 3 dny regenerovat, protože mladí kluci z Liberce veprostřed zálohy, jako Vyšinský, Červ a Poliak, pak přišel čerstvý Dumby a na druhou půli, protože jim trošku teklo do bot, bylo to dlouho 0-0 do 80. minuty, tak myslím si, že jsme jim dali zabrat, ale nakonec bohužel jsme to nedotáhli. Ale kvalita byla na jejich straně, ale řekl bych, že nás jako fyzicky, že nás hlavně přečili, jo? A v ní bych řekl, že vlastně fotbalově nějak nás netočili, ale byli taky nadupanější, no, tak my chodíme 3x-4x týdně a 1x-2x, takže to prostě někde znát, někde to musí být znát. A když jsi zmínil Červa, tak jaký na tebe udělal dojem přímo jako na hřišti, když jste se tam potkávali nějak? Ale včera jsem pak o tom chvilku přemýšlel a mě vlastně, jak ho vnímám, třeba Červa jako hráče, tak ten trošku mi přišlo, že ten hype, který kolem mě je, tak úplně jsem ho jako necítil, jo. Vlastně jsem si myslel, že není tak dobrý hráč, jako je kolem mě ten hype a jakou třeba pozici má i v U21. A musím říct, že po včerejšku jsem změnil názor. Že po včerejšku ti řeknu, jako jo, podle mě je to sakra jako dobrý hráč. Jo, jako já jsem měl nějaký pocit z té televize a včera na tom hřišti, když jsme se ještě potkávali hodně veprostřed, že jo, proti sobě, tak prostě mám z něj pocit, jako že jo, OK, že vlastně to, že třeba o něj projevila zájem Sparta, jo, to, že tam byly ty tahanice, tak moc jsem si říkal, sakra jo, fakt jako o toho Červa chtějí takhle soubojovat a teď bych řekl, že jo, teď bych řekl, že OK. OK. Co a jakože největší přednost, kterou si z něho vycítil, teda při tom vzájemném setkání? Hele, já musím říct, že od televize já jsem nevěděl, že je vysoký docela. Nepřišel mi nějak vysoký a on je vysoký a je prostě silný, má takový dobrý krok, dobrý běh, jo, jako byl fyzicky nabušený, což mě třeba jako divákovi nepřišlo, jo, tak jednoznačně. A fakt jsem ho viděl, že je fyzicky nabušený. Takže jako tu 6/8 si myslím, že vlastně do jakéhokoliv systému, že bude dobrý. No. OK. Co se týká Červa, tak jsme měli s panem Tvrdíkem možná 20 minut, jakože když půjdete na placeného zajíce na Hero Hero, kde vás je už 5300, děkujeme za to. Tak a dáte si ten rozhovor, který nestárne nějak zvlášť z derby nebo s něčím, protože tam jako spousta věcí, které vlastně se netýkají něčeho, co by během týdne, 14 dnů nebo měsíce zestárlo, tak tam je kolik? 25 minut o Červovi, o celém tom problému. A jsme vlastně, bavil jsem se na derby s dalšími lidmi, novináři, manažery a tak dál. A jsme vlastně všichni zvědaví, kudy zajíc poběží v jeho případě. A jestli vlastně ještě vůbec vedat cesta zpátky do Slávie po tom, co Červ se vyjádřil, že by chtěl spíš do té Sparty, nebo jak to vlastně celý bude. Tak to bude jedno z témat, který dřív nebo později přijde na přetřes a bude to asi v zimě, ne? Yes, jako musíme doufat v té chvíli, že Sparta během podzimu si nevyhodnotí, že vlastně už ho třeba tolik nechce a nedá od toho jako úplně ruce pryč, že to se taky může stát samozřejmě. A my bychom se tím pádem připravili vlastně o to rozuzlení té zápletky, jak moc to Sparta má podchycený, jestli je pravda, co říká tam mistr Tvrdík, tu jeho tezi, a nebo vlastně jak to bude. Takže já věřím, že Sparta do toho znova šlápne v zimě a my si teda jako řekneme, jaká strana věděla, kudy běží zajíc, no, v tomhle případě. OK, uděláme střih, pojďme to vlastně uzavřít tím, že bychom chtěli, asi Zdeňku, jenom se k nám přidáš, my jsme se tom bavili, aby se vlastně poháry hráli co nejdýl na hřištích těho, kdo je mimo vlastně Fortuna Ligu, ne? Aby vlastně no, ty lidi dostali. No jasně, absolutně s tím souhlasím, je to něco, že jo, když to vemu i pro nás proto Kladno, že včera přišlo třeba 2000 lidí a prostě všude ti přijdou ty lidi a ať hrál bych to prostě vyloženě, bych losoval jenom ligu. Hrál bych i druhou ligu, ne, jako oni to dělají třeba profesionální, neprofesionální, teďka bylo rozdělený, že jo, takže jsou tam týmy yes. ČFL, MSFL, divize, což jsme třeba byli my Kladno, tak jsme hráli automaticky doma a druhá liga z první už se losovala. Tak, taky bych to prostě nechal být, ať se jede do té druhé ligy, ať ta Sparta jede do té Líšně a tak, protože pro ty kluky je to zápas, nechci říct ani roku, jo, možná života, protože si možná proti
té Spartě někdo to do té ligy vlastně neudělá, jako neudělá ten krok do té ligy a někdy a proti Slavii a Spartě se třeba nikdy nezahraje proti dobrým hráčům a je to zážitek pro celou tu vesnici, je to prostě událost, můžeš kolem toho udělat velkou, velkou show, když nejseš úplně třeba hloupý jako, jako ten pořadatel, takže jsem stoprocentně pro a jako nějaký fanoušci ti budou nadávat, já ne, možná se to řešili, já jsem teďka nebyl ten začátek, jo, ti budou nadávat, že musí ty, nevím, do Líšně. Jo, to jsme řešili. Jo, no, ale myslím si, že prostě, že tam prostě jako jezdíš výjezdy furt, že jo, tak proč bys nemohl prostě jet svoje den víc. Hele, a máš na rendě, jako ekonomický nevíc aspekt, jako víš, protože třeba Líšeň, jestli se nepletu, někdo mi to říkal, tak dělali snad 600 korun jako cenu stupenek na ten zápas dneska se Spartou, což není málo. A pár lidí se určitě proti tomu jako ohradí, ale podle mě najdeš prostě, co ti tam jako přijdou a máš to jakoby ten ekonomický jako profit. Byť 600 je samozřejmě dost. 600 korun za Spartu. Říká mi to kolega, který je z Brna, takže věřím, že to má jako zmapovaný. A takže Líšeň je druhá bohemka, teda proti Bodo Glimt, jo. To je jako hodně, ale kdybys tu hladinu trefil nějak za mě jako lidsky pro ty lidi, tak stejně to i pro tebe může být jako ekonomicky zajímavý tady z těch zápasů. A pojďme si říct, že Sparta Slávy asi jako nepotřebuje jako tahat prachy z ticketingu jako z mockupu, ne, ze třetího kola. Jako. Hele, ale já tam vidím v tom i ten sportovní jako přínos. Mně přijde jako zajímavější zápas Sparta v Líšni, než Líšeň na poloprázdný Letný. Jo? Asi se nemusíme namlouvat, že přijde plná Letná na Líšeň. Tak když se to otočí, tak ten zápas bude úplně jiný, bude to třeba i vyrovnaný nějakého momentu. Takže bude to lidi jako víc bavit, si myslím. Jo, přesně jak říká Kuba, myslím si... Jo. Promiň. Myslím si, že to bude... Jo, sorry, povídej. 300 stání, 450 na tribunu v Líšni, hlavní tribuna za 600 vyprodaná. Takže to trefili v pohodě. Tak, to je dobrý. A jenom se vrátit k tomu, říkal Kuba, i ten sportovní aspekt. Myslím si, že Líšeň má vhodně prostě větší šanci, ne velkou, ale nějakou šanci tu Spartu třeba doma svalit nebo hrát vyrovnaný zápas, jo. Než kdyby přijela na Letnou, tak pravděpodobně ta šance bude malá a ještě menší pro ty týmy, které jsou z té ČFL divize, jo. To vůbec nechci o tom takhle mluvit. Takže si myslím, že i sportovní aspekt je jako nezanedbatelný v tomhle. Jo, tak jakože jestli Líšeň, kolik má Líšeň kapacitu, když jsme teda ještě jakoby tady v tom, protože jestli Líšeň udělá dva míče na zápasu, tak pro ně určitě nezanedbatelný jako do rozpočtu věc, ne? Tak podle mě mají 2000, jestli si to dobře pamatuju, plus minus. No, tak udělaj 1,25 milionu, no třeba, to je pořád jako ale to slušný. Je pro ně už jako peníze, které oni poznají. No to je, tak to pozná každý milion. Ale všude je rozdíl mít a nemít milion ve finále. No, víš, kvalitní Turek. Tak Turek, tak. OK, tady ještě někdo psal, že kromě Říci počela na Slávy tribuny a udělali tam 4,5 tisíce a vyprodali. Takže zajímavý. Nic, střih, Mall Cup, děkujeme, odcházíme. Budeme si samozřejmě přát, aby Baník vyhrál a ti ostatní uvidíme. A jdeme na derby. My jsme si psali... Myslíš, že Baník nevyhraje? Ne, já nemyslím, že si to budeme všichni čtyři přát teda. Ty si nepřeješ, aby Baník vyhrál? Ne, to je... Takhle, já, když máme jako nestrany, tak spíš budu vždycky fanit tomu outsiderovi, jo, takže já bych si přál možná nějaký překvapení i v tom Mall Cupu, ať ještě někdo jako postoupí okolo dál. Aby byly Zácpy versus Líšeň ve finále Mall Cupu. No tak do finále asi nebuďme naivní, že by se dostali až do finále, ale samozřejmě každý další krok je jako hezký. Se to dělali pravidelně, ne? Že nějaký druhý, třetí ligový tam docela jako postupuje do finále tady těch pohárů. No pravidelně, jakože stane se to ne jako jednou za 100 let. No, třeba třikrát. No, viď. Ale jsou tady tací, kterým je úplně jedno, jak bude hrát Baník v zápech. Úplně jedno, víš, jakože co jo. Jako. No, jenom aby se znedivil. Nic, pojďme posunout debatu na derby, na což asi všichni čekají, ale my jsme si ve skupině napsali, jak to posunout kousek dál. Samozřejmě jsme poslední podcast... který se k tomu bude vyjadřovat a zároveň první, který asi má šanci se vyjádřit k disciplinární komisi. Vacíno do skupiny napsal, že vůbec se neřeší sportovní aspekt toho celého a má to přesah. Tak začněme tady tím, jaký sportovní aspekt tam Vacíno vlastně se neřeší z tvého pohledu a jaký přesah to teda má. Já to úplně nejsem na ten zápas jako takový, protože tam to úplně jako fotbale nebylo a bylo by těžké z toho hledat jako něco, co má nějaký
větší význam z mýho pohledu. Ale co se dost jako přehlíží, je podle mě to, že Slávie si podle mě tím, jak to derby vypadalo, a nechci se mít o tom, kdo jako vlastně způsobil to, že to bylo takový, protože to je debata, která jako nebude mít konec a nikdy se nedobereš vlastně nějaký racionální odpovědi. Ale Slávie podle mě se připravila v tom derby o 3 body. Ona měla ten zápas vyhrát a teď máme tady Zdendu, což je super, a on mě třeba jako vyvede z omylu, ale já se tím jako stojím. To, jak se ten zápas vyvíjí a jaký jsou kolem něj emoce a na hřiště a kolem, má víc v rukou za mě domácí tým. Protože ty fanoušci reagují na to, jak ty se projevuješ v tom zápase, jestli ty tam po druhé minuty na někoho prostě řveš, jestli tam běháš za rozhodčím, jestli tam gestikuješ, tak ty stáhneš ty fanoušky s sebou do nějaké atmosféry, která za mě prostě Slávy v situaci, kdy pořád je za mě fotbalově dána Sparta, nepomohla. Slávě potřeba hrát ten zápas. Potřeba hrát a potřeba ho udržet jako v mezích toho, že to bude opravdu o fotbale. Tím by si totiž dala největší šanci na to, že udělá 3 body, ona by měla +2, Sparta -1. A to už by za mě jako bylo znát, neříkám, že by to rozhodlo o titulu, to vůbec ne, ale prostě bylo by to rozdíl 3 bodů. A podívejme se, jak Sparta a Slávě zatím v úvodu té ligy jako ztrácejí. A přijde mi, že Slávě se o tady tu jako kartu připravila trošku sama. Protože když si vemeš třeba jarní derby, to v nastavbě na Spartě, tam to jako nebylo takový. Tam to, jo, byl tam i nejrozhodčí, všechno jako beru, ale tam to nebylo v takových emocích. Protože samozřejmě Sparta, a nebo myslel, že Sparta chtěla hrát, Sparta hrála ty vole na 15% držení míče a pamatuje si ten zápas. Ale vedla to způsobem, kterým ona podle mě primárně chtěla a nenechala se to úplně vyrvat z těch rukou do něčeho, co jí by jako už mohlo uškodit. V případě Slávy si nejsem jistý, jestli se jí to v neděli nestalo, protože za mě, kdyby byla trošku chytřejší, a chápu, že ty emoce je těžký v tom derby, jako, že já tam jako naprosto rozumím, ale za mě si prostě vzala tu svoji nejsilnější zbraň, což bylo to, že jdeš prostě derby doma, máš tam ty svoje fanoušky a můžeš je užít v tomu, aby ty si dostal za sebe maximum sportovně. A to podle mě Slávě jako neudělala, trošku jí to předostlo přes hlavu a ve výsledku ona musí být nespokojená za mě a Sparta je vlastně tím výsledkem OK. Jakože pro ně to OK. Sparta slavila ten bod, že jo? Jednak protože dali z penalty jediná střela na branku, což je samozřejmě pro tým, jako je Sparta, jako ostuda. To si pojďme říct, že je ostuda. Nevystřelit na branku, vole, v derby. To nevím, jestli někdo to hledal, jako jestli se to někdy stalo, aby Slavia nebo Sparta nevystřelila, vole, na branku, vole, v derby. To je jako ostudná věc. A myslím si, že já jsem seděl na té tribuně, kde sedí hodně veteránů, když to takhle řeknu, a u 25. minuty všichni říkali, vole, tak Sparta to schválně kouskuje a schválně to prostě trhá a schválně prostě jako se z toho udělat jako 5vteřinový fotbal, jo? Protože vlastně minutu by dohromady za celý zápas nedali z pohledu fanouška. Kubo, Zdeňku, máte k tomu, co říkal Vacíno, nějaký koment? No, tak začněte. Tak jo, tak já asi možná někoho zklamu, protože vlastně s Honzou souhlasím, jo, co říkal. To bude častý, to bude častý, bacha na to. Já si myslím, že to tak častý ne, ale hned teda v první věci, jo. Protože si taky myslím, že jako furt jsem si říkal, že Slavia je dál a myslím si, že kdyby hrála fotbal, takže prostě, když to vemu, tak ten Oscar s tím Zafirisem by je tam museli jednoznačně přehrát v tom prostředku, i když to jsou Vlčáci, prostě Lači s tím Sadilkem, ale tím, že chyběl Kajrinen, tak pokud půjdeme jako jenom po fotbalové stránce, tak si myslím, že by je tam prostě museli přehrát, navíc máš tam Provoda, máš tam Douděru. Myslím si, že jako fotbalově, že by to ta Slavia vlastně zvládla. A je to ukázka i v té minulé sezóně. My jsme si říkali, že ty derby vlastně v minulé sezóně ty fajn, že byly docela hezký, i na koukání. Jo. A přesně, a bylo to derby, že Slavia doma vlastně 4-0 dala Spartě, Slavia hrála fotbal, super. 3-3 na Letný, krásný derby, Slavia zase dostala gola, prostě ousoucela to vlastňáka, 90 plus něco, a zase Slavia hrála dobrý fotbal, protekuli to mezi prstama. Pak tady máme finále poháru, kdy Slavia Spartu přejela, a pak tady máme, přesně to, jak říkal Honza, vlastně ta prohra 3-2 na Letní, kdy ale Sparta zalezla a Slavia zase jako chtěla hrát fotbal. Jo, takže tady to bylo pro mě taky jako první derby, kdybych taky trošku jako možná vinil tu Slávy. A já si myslím, že bych možná, já vlastně nechápu moc to jako vyjádření toho pana Tvrdíka, jo, na tom Twitteru předtím. Podle mě jako tím úplně zbytečně
prostě to Slavia nepotřebovala, si myslím, že ona to zrovna nepotřebovala, tohle. Ona potřebovala pravý opak, ona potřebovala jako být v klidu, být od toho dál, my hrajeme svůj fotbal a nás to vlastně nezajímá a rozhodně nepotřebovala hecovat ještě víc ty Spartany, jo, ještě přilejvat prostě olej do ohně a říkat, hele, tady budou nový artefakty, Eden bude hořet, jo, prostě. A i teďka vlastně pan Tvrdík teďka dal nějaké jako vyjádření a jako uznávám i svoji jako osobní zodpovědnost za průběh toho derby, takže myslím si, že i on samozřejmě taky není hloupej, taky to vidí, taky se tam o tom prostě bavěj a myslím si, že oni vědí, že jim tohle rozhodně nepomohlo a kdybych si tipnul, tak už se to jako nebude v budoucnosti opakovat. Já k tomu mám dvě věci. Začnu u fotbalu. Vlastně nerozuměl jsem, podle mě si Jindřich Trpišovský na tiskovce trošku jako protiřečil, když říkal, že chce hrát jako fotbal, že chce hrát technický fotbal, že hledají technický hráče a tak dále, přivádí si vlastně Balema, přivádí si Dumitreska a já nevím koho. A pak začne hrát derby s Bořilem, vlastně, což vlastně, ať se na mě nikdo nezlobí, pro mě jako fotbalista jak blázen, ale do dnešního fotbalu, do technického fotbalu, kde ty potřebuješ tu Spartu přehrávat na těch krajích, to za mě už není. To za mě už není, spíš je to ten typ, který bude tam vyhledávat nějaký souboje, bude tam něco podněcovat a taky to podle toho dopadlo. Neříkám, že za to může on, ale asi Slávy úplně nepomohl v tom klíčovém momentu. Ale on herně hrál jako dobře. Jako, jo, paradoxně herně, jako, já jsem to měl jako překvapení v té sestavě, když jsem říkal, že Bořa hraje, ale vlastně herně, když se na to kouknu čistě jako z herního, tak on to zvládnul. Jo, jako když pominu samozřejmě to, co tam bylo, tak on vlastně, jsem na něj byl zvědavý, myslel jsem si tenkrát, když nastoupila za Bčko Slávia a Daněk tam s něj dvakrát udělal prostě, že jo, sešívaný kužel, tak už to vypadalo, že Bořa nikdy do takového velkého zápasu třeba nastoupit nebude moc. Ale jako zase na druhou stranu, jako když mluvím herní stránku, tak musím jako uznat, že herně on to zvládnul, pokračuje. No, jako zvládnul, ale od první minuty si věděl, že bude provokovat toho Kuchtu, že tam je vyloženě kvůli tomu Kuchtovi a že prostě půjde po něm, to mi nikdo nevymluví. A i s tím Olatunjim, jo, to tam tak jako chytře udělá, že mu tam necháš to rameno v souboji. Je to fotbal, je to soubojový sport, já to jako vyberu, ale prostě nemůžeš pak říct, že hledáš technický hráč a že chceš hrát fotbal a že vlastně souboje nevyhledáváš, jo? To si trošku protiřečíš potom. Ale ještě zpátky k těm tweetům a jak to Slávia vlastně žhavila před tím zápasem, já řeknu úplně, jak to je, slyšel jsem, že to prostě byly plánované věci, že byla určitá strategie a dokonce už i Slávy, jako lidi ve Slávy si uznali sami, že to bylo přehnaný. A když si vlastně člověk dá dohromady, co se tak nějak všechno dělo, co vylejzá pomalu jako na povrch, tak asi to nebylo nahodilý. A asi se shodneme, že asi podavač míču, jako nenapadlo podavače míču, že bude namáčet balony Sadilkovi před auty, jo, a tak dále. A jako může si za to Slávia sama. Podle mě jako se trošku přepočítala v tom, jak moc to může žhavit. A až se jí to vlastně vymyslelo na tom trávníku, kde se to prostě zdrhlo proti ní. Já jenom tady k těm věcem, co se jako kolem toho podavač míčů, nevím, přetopená kabina, nápis na flipchartu. Dětinský, já jako, všechno. Ale já řeknu takhle, je to dětinský. A já řeknu, já jako dokud to neuvidím, tak tomu neuvěřím. Jo, já když to řeknu blbě, tak z nějakého screenshotu, kde je podavač míčů, má tam nějaký, jo, tak já nechci dělat soudy, pokud bych tam seděl a na té tribuně a viděl, nebo to někdo natočil, jo, a bylo to 30-vteřinový video, tak prostě to samý u těch zákroků, hodnotím zákrok a někdo mi posílá nějaký screenshoty, to je vlastně pro mě to jako tohle nějaká akce neprůkazní, když je to jako něco v pohybu. Takže já dokavať prostě, nevím, když ti řeknu, dokavať mi někdo neukáže fotku a řekne, jo, není to žádný podvrh a je tam prostě napsáno, nevím, smrt Spartě, jo, nebo něco takového, dokavať mi někdo neukáže video, nebo dokavať na té tribuně nebudu sedět v osmý řadě a neuvidím, jak ten kluk, který je v té útočné třetině, kam zrovna útočí Sparta, tak jak tam ten balon prostě bere a jak ho tam leští, tak jako neřeknu, ty to jsou teda jako hajzlové, jak si to dovolili. Protože jako, že jo, já jako nějakou, nevím, presumpci neviny, když to řeknu a prostě ty důkazy zatím teda ke mně nedošly. To jsou věci, které by měly hlavně zůstat v kabině, že jo, vůbec by se neměly po zápase vytahovat podle mě, jako, a neměli bychom důvod to řešit, to pak pitvat, protože ty kluby si to dělají vzájemně, různý na schvály, děje se to x let, není to jenom otázka tohohle derby a mělo by to tam prostě zůstat.
Hele, já si to neumím představit, jo? Že David Šrámek dával, jak to vypadalo, já nevím, nějakou chvíli před zápasem. Neumím si představit, že někoho napadne, vole, ve Slávii organizovaně udělat takovýhle jakoby tři věci, že pojďme jim na 50 stupňů, všichni víme, že se nedá vytopit českým topením vůbec nic, to je hovadina, to prostě úplná jako ultra kokotina, jakože když přetopíš byt, tak nakolik ho jako vytopíš, to je první věc. Druhá věc, jakože je na flipchartu něco napsaný, jo, umím si představit, že tam někdo jde okolo, tak ho to zrovna napadne a třeba tam jako něco napíše, ale to by mě asi fakt jako nijak nenaštvalo, když bych byl hráč a přijdu do kabiny, jak to tam napíše, tak jako řeknu, je, strhnu to a jdu do hajzlu, jakože to z toho dělat věc mi přijde jako šílený. Ty balony namáčený, zajímavá věc, jedna fotka, na který já nepoznám, co dělá ten frajer, taky jsem neviděl jako něco jako průkaznýho, ale je toho hodně, krádež vlajek a tak dále prostě. Ale pojďme si říct, že to jako ten fotbal neovlivnilo, vole. Já nevím, každý jsme dělali nějaký sport na různý jakoby úrovni a to prostě, jestli tě má ovlivnit tohle, tak jdi do prdele, to prostě nejsi potom jako hráč na tuhle úroveň nebo jako člověk na tuhle úroveň. Jo, to tě fakt ovlivnit prostě jako nemůže. Očekávám, že víš, to je potom, když spí tamhle Slavia na Rangers, tím tam dělají dělobuchy, aby se nevyspali rodeo před hotelem, tak to je prostě jako, jasně, když celou noc tě donutím nespat, tak si umím představit, že to je jako nepříjemný. Ale abych přišel do šatny a byl něco na flipchartu, tak to mě jako fakt nerozhodí. Takže to bych jako viděl jako, ne, že zbytečný. To je blbost, jako, tady ta jedna věc určitě ne, ale tam byla taková jako celková mozaika víc věcí, kdy vlastně tak jako podpaluješ postupně a přidáváš pod kotel. Jako, to rozhodně nikdo neovlivnilo. A jako za mě jako vidíte tu jako bizarnost toho, že my tady řešíme tyhle věci, které za mě, že tam někdo vole Vindalovi sebere láhev vole s rpšníkem. Co jako? To jsou prostě za mě jako dětinské věci, na kterýma vlastně se všichni podle mě dřív pozdě jako pozne, s jakým si obrý, nezájem. Jo. Ale mě třeba přijde jako fakt bizár, že když vlezeš na ten Twitter, nebo i lece se nám jako projdeš nějaký jako média, že tady to na tebe jako leze mnohem víc, než by se řešilo. Jak je ty vole možný, že XY nějakých fanoušku nevím, ti nahází dělbuchy prostě jako na rodinnou tribunu. Jo, a mě, že tady to je třeba věc, za mě jako by far největší jako shit celý toho derby. Že o to jako vůbec nebavíme, to, že tam někde na sebe bořil, vole, skrýčen se tam objímají, co jako, nebylo vůbec nic v reálu. Ale tady to, a to nikdo jako, mě přijde, že to jako samozřejmě jako neřeší. Sparta se tomu nějak jako postavila, ona to bude řešit interně, OK, oni jsou tomu trošku za mě jako nechytřejší, ale šikovnější než Slávě, tady v té jako krizové komunikaci, co jak dělat po zápase, tak si myslím, že Sparta je v tom trošku jako dál oproti Slávii zatím. Takže tam oni se nějak jako řešit budou, ale přijde mi, že jako společensky se tady to neřeší zdaleka tolik, jako to, jestli Trpiš řekne, že Řehák šel někoho uklidňovat, anebo že tady byla nějaká vytopená kabina. Víš, že mi to přijde prostě... Ale to je jako jasný, protože je to zajímavý, ale samozřejmě hodit ten dělobuch tam na tu jako rodinou tribunu je jako je hrozný a vlastně tam jsou ty kamery, ne? Tak oni by měli rozpoznat, kdo to udělal. Já věřím, že rozpoznají a že ty frajeři už se na fotbal ani nepodívají. Frajerky, nevím, kdo to byl. Jednotlivce, ale už abych neuplatňoval kolektivní vinu, ale tohle jako fakt ne. A máš pocit z toho, že to vlastně není tak podstatný jako to, že někde někdo měl údajně vytopit kabinu anebo napsat něco na flipchart, tak přijdeš, vole, smažeš to hadrem a jdeš dál, ne? Jako o co jde. Tak jasně, že to je prostě víc sexy řešit tady ty kraviny, že jo, kolem toho. Když jako tady to každý ti vlastně každý normální myslící člověk ti to odsoudí a viděl jsem to, všichni to vlastně odsoudili, že odsoudili to Spartani i prostě, když to byli Spartani, takže to je úplně jasný. Pojďme to neřešit. Tak. Pojďme to neřešit. A pojďme, já to switchnu zase přesně tak. Zde někdo skupině napsal, přijde mi, že strašně moc lidí řeší tu bitku. Jsou tam protichudné názory, jak to vlastně bylo, kdo si koho našel, co byl spouštěč, tak si klidně dejme rekonstrukci. Tak se toho chop. No, tak já jako, co jsem pročítal na Twitteru, tak vlastně čtu různý jako verze té bitky celý, jo? Jak to jako začalo, kdo to vlastně začal, co byl impuls a tak. A teďka samozřejmě i v tom, jaký dostali ty kluci tresty, Láďa Krejčí s Honzou Bořilem, tak vlastně ty oni říkají, no ale on mu ještě šlápl na nohu, no ale on ještě naznačil hlavičku, jo, ale on jenom odtahoval, ne, on neodtahoval. Takže já jsem si teda, myslím, že jsem si tu jako bitku nahrál a teď jsem si jako fakt pouštěl zpomaleně, frame po frameu skoro, abych teda si na to udělal nějaký svůj názor, jo, myslím si, že jako snad objektivní, jako tady, jak si myslím, že to bylo, takže udělal si jako malou rekonstrukci jak nějakého případu, jo.
Takže začíná to samozřejmě, to začne celý můj Machytil, který jo, napadá Vindala. Vindal si dá skvělej dotek kolem něj a můj Machytil prostě jednoznačně už balon pryč, dá mu tam tělo, dá mu tam strom. Napřed jsem si myslel, že to je jako celkem v pohodě, že teda faul, ale když jsem to teďka viděl, tak si myslím, že klidně měla přijít pro Chytila žlutá karta. Jo, protože šel, bylo to jednoznačně, navíc ten golman měl by se brát normálně mimo vápno, ale stejně jakoby malinko v úvozovkách trošku u nás hlava chráněný, ale i tak, i kdyby to byl hráč, balon byl pryč, můj Machytil si myslím, že má dostat žlutou kartu za tohle. Vindal na něj řve, což si myslím, že jako v kontextu toho utkání vlastně v pohodě, to by se museli dávat karty úplně za všechno, na něj řve, přibíhá Wiesner, jo, přibíhá Wiesner a ten na něj taky řve. Takže teď tam na něj řvou, můj Machytil se tam drží za hlavu, že jo, toho to ještě bolí, myslím, nejvíc ze všech. A najednou přibíhá jako tak neobratně mladý Jurásek do toho všeho. A protože si myslím, že se v těchto strkanicích moc jako neumí orientovat a moc jich nezažil, tak vlastně strká Wiesnera, který padá na Chytila. Jo, a z toho jsou prostě taky různý jako screenshoty, že vlastně Wiesner jako ještě kolenem skoro klečí na tom Chytilovi, protože Jurásek zadu strčí úplně vlastně nesmyslně. Jo, jako protože a ten padne ještě na Chytila, takže se takhle stane, ale je tam Láďa Krejčí, který je vlastně docela v pohodě nad tím, jo, nad tím Chytilem, ještě to vlastně vypadá, že Wiesnera s Masopustem jakoby trošku odděluje, jo, že tam přibíhá Maso a on je trošku odděluje a vypadá to úplně všechno v pohodě a najednou se do toho řítí Honza Bořil, ale vlastně se do toho řítí a jde a zleva chytá Wiesnera za levý rameno, neřekl bych, že pod krkem a odtahuje Wiesnera. Jo, ale Honza Bořil zatím si vůbec Láďi Krejčího podle mě nevšímá, absolutně. Odtahuje Wiesnera z toho souboje, protože jako bere, že chrání mojmu Chytila, který leží, si myslím. Odtahuje Wiesnera a přes levý rameno se otáčí Láďa Krejčí a to je podle mě ten spouštěč a najednou vidí, jako vyloženě vidí Bořu. Jo, vyloženě si myslím, že Láďa vidí Bořila a najde si ho a Bořa si toho samozřejmě chytne, protože chce taky. Jo, to je jako to bylo jasný. Ten moment mi to přijde, že to začíná být osobní. Ten moment je to jako osobní a Láďa Krejčí v tom souboji chytne Bořu vlastně takhle. Za triko a celou dobu ho tak drží, tak jako hokejově, jo, jak si drží tou jednou rukou a druhou mlátěj, ono chytne obouma rukama. A není, myslím si, že i ten trest na to pak kouká a není v té jako strkanici, tahanici vlastně aktivní. Bořa furt jako těma rukama něco zkouší, jo, zkouší mu prostě to strhnout a Láďa Krejčí to furt jenom prostě drží pevně a Bořa pak nakonec vlastně ještě vyhodí takový levej lokítek, jo, tomu Láďovi Krejčímu, to už ho trošku naštve a na konci je tam naznačení hlavičkou od Láďi, což si myslím, že tam ho možná zachránil Lukáš Haraslín, který v ten moment odtahuje ze zadu Bořu a vlastně ta hlavička jako proběhne, jakože o ní nikdo neví. A tam si myslím, že je obrovská chyba teda, ještě musím říct Lukáše Haraslína, protože mi jako ze sportovního prostředí. A prostě, když, nevím, jak to je v pouličních bitkách, nikdy jsem žádný nebyl, jo, ale ve sportovních tahanicích a tak, když něco rozděluješ, tak vždycky rozděluješ svýho hráče. Vždycky prostě držíš svýho hráče, chytneš ho a říkáš, nech ho bejt, jo, vykašli se na něj a rozděluješ svýho. Když to Haraslín jde vlastně chytat Bořila. Jo, což si myslím, že je jako úplná blbost a tahá Bořila pryč od Krejčíře. Přitom by to mělo udělat naopak úplně. Jo. Takže Bořa samozřejmě, jak je v té rauši, tak chytne Haraslína, flákne s ním vozem, ten se chytne za obličej, což je úplná kravina. Tady, jo, to je... tady bych ti do toho stoupil. Tak. Já si můžu prozradit, že mi Lukáš Haraslín včera psal, protože jsem byl v Tiki Taka a tam jsem ho dal na stejnou úroveň s Douděrou a to se mu nelíbilo, takže jsme si vyměnili pár zpráv. A on říká, hele kámo, prostě je to zkratké, to tyky tak jako klídek, vole, se šikovnej, ale prostě jestli něco já poznám, tak je to ta bitka a co, kdo dělá jako s úmyslem prostě jako co trefit, jo, nebo a jak intenzivní to je. A prostě jak Haraslín, byť on mi říká, dobrý, já dostal do ohrysku a tohle, říkám, kámo, viděl jsi někdy, musím to napsal, ale všeobecně, viděl jsi někdy akční film, když dostanou, vole, kulku do ramene, tak se chytnou za rameno, vole, jo. Jestli ti někdo bouchnu do hrysku, tak ta bolest je tady, ta není, vole, takhle, jo. Takže ty nemůžeš hodit, vole, zpětnýho Rydbergera a držet se za ksicht, protože v ksichtě tě nic nebolí. Když tě někdo prostě někam štípne, tak si šáhneš tam, kde tě štípnou. Tak to prostě jakoby je, to znamená, to, já nevím, vy na to máte speciální školy, vy fotbalisti, že prostě jako všechna bolest směřuje pouze do hlavy a do obličeje a obě ruce pomáhají tím, že jako drží si obličej. Takže jako Haraslín tady tomu jako
ať už od toho loktu jako něco na ten ohryzek dostal a bylo to nepříjemný. Mimochodem, když někdo škrtí a přitlačí hodně, tak máš týden, 14 dní pocit, že máš jako těžkou rýmu a že tě škrábe v krku. To je nepříjemný, když někdo promáčne ohryzek, ale to se 100% nestalo. A ještě řeknu jednu věc k tomu Bořilovi. Ten Bořil samozřejmě, jak chytá ho za ten dres, tak tam několikrát se snaží jako mu dát vlastně úder s tím dresem v ruce. Jo? A poslední věc, ten pokus o hlavičku, to byla regulérní hlavička, akorát jí prostě nedal. To nebylo jako, že si to uvědomil. A ta intenzita toho byla, že chci ti dát hlavu. Jo? To taky jako rozpoznají všichni, prostě jako, že to bylo trc, a ne jako, že možná, nebo nevím, vole. Jo? Takže jenom k tomu, co se týká těch intenzit v těch soubojích. Pokračuj. Jo, ne, já jsem vlastně to chtěl takhle říct, jo, že jsem si to dal taky v tom jednom frameu, to je krásně vidět, vlastně obličeje Haraslína se vlastně Bořil ani nedot, jo, a přesně chytání za obličej, to je jako důděra v tom první půli, kdy prostě chudák Olatunji vlastně dostal kartu úplně za nic, jo, a vzhledem k tomu, za co karty nebyly, tak i Olatunji dostane za tohle, což je pro mě úplná blbost, jo, takže se to takhle stalo a pak vlastně ještě tam někdo říkal, a pak na něj Bořil ještě šlápne na té zemi, na toho Haraslína. Jo, což je jako, ruku do ohně bych za to nedal, že to chtěl úmyslně. Myslím si, že ne. Jo, kdybych si měl tipnout, tak bych řekl, tak bych řekl, že to úmyslně nebylo, a pak přibíhá teda Lukáš Provod, který konečně jako dělá dobrou věc a vlastně otahuje Bořila, tak jak to má být. Jo. A už jenom tomu řeknu poslední věc, ať nejsem jak Honza Rajnoch, protože ještě chci říct vlastně mě v tom zápase. Já vím, že spartianský fanoušci z toho třeba jsou nadšený, ale mě hrozně štval a bavil jsem s tom ve studiu i s Tondou Rosou, s Pavlem Horátem, všechny vlastně, pak jsem stal ve skupině s klukama fotbalistama, tak mě hrozně štval Sejk, jak se choval. Chování prostě Sejka, to je normálně, to bych si řekl, to je 400 ligových startů, 35 let, 3 roky v zahraničí, možná, jo, a prostě, a on tam ještě, on jediný do toho Boři tam pak jde a Haraslín dá gol z penalty a Sejk, Haraslín to jde slavit s kotlem a Sejk jde prostě na kotel slávistů, jo, a na to, jaký měl předsezonu prohlášení, což já jsem říkal, OK, je sebevědomý, mně se to líbí, prohlášení jako já nechci hrát 20 minut. Já nechci hrát ve Spartě 20 minut, nakonec to vypadá, že nehrává ani těch 20, jo. Navíc ještě na otázku, jestli by šel někdy do Slávie, tak úplně se nebyl do prsou, že by nikdy nešel, jo. A teď jako předvede tohle a chová se jak prostě takhle, jako bez respektu, bez nějaký pokory, bez toho, že neví, kde je na hřiště jeho místo, tak to mě přišlo jako vtipný, no. Sejka musím říct, že jsem si všiml taky, promiň, jenom to řeknu, jenom řeknu, že Sejka jsem si všiml a říkal jsem si tak, to je přesně jakoby ten frajer, který tam jde a je úplně vlastně jako takhle, že ho tam vyšle ten tým a vůbec nevidí, že frajera tam vysílá, vole, vlastně pro červenou, protože ten, kdyby dostal za to, za svoje chování, kdyby dostal dvě žlutý v rozmezí 3 minut, tak se nikdo nediví, jako za mě, Kubo. Ne, já jsem čekal, až Zinda skončí, protože přesně tohle jsem chtěl říct. Začal to tím Juráskem, vlastně mladý kluk, co vůbec on má asi zapojovat do něčeho takovýhleho. A to samý jeden Sejk vlastně má 0 odehráno, ve Spartě je vlastně týden i s cestou zpátky a dovoluje si tam takovýhle věci, vyskakuje tam, jako jestli si můžeme bavit o nějaký fotbalové kultuře, tak vlastně nevím, mně přijde mi to strašně drzí od těch kluků, že si vůbec něco takového dovolují. Oni by měli někde stát, koukat, jak to rozhodčí vyřeší a vůbec se do něčeho jako nezapojovat. Jestli jsme tohle vyčítali Láďovi Krejčímu, když začínal ve Spartě, jakože asi se shodneme, že to nebylo vždy od něj úplně korektní a fér, tak tohle je to samý. A taky souhlasím to, co říkal Zdeněk, vlastně úplně jsem z toho byl v šoku, co ten klub tam vyváděl a jak se choval. OK, poslední střih udělám. Vlacino, jestli nechceš něco nutně dodat. Ne, tak hele, jakože se není nejmocnější pastelka v penále, to si myslím, jakože všichni víme, jo, takže mě to třeba nepřekvapilo, tím říkám, to jako schvaluju, ale to prostě jsou limity u některých lidí, no. Jako hláška týdne je, že Řehák tam běžel jako mírotvůrce. Ale to je zase, jo, to je třeba něco, kde já bych se prostě jako toho Trpišáka jako zastal, protože samozřejmě, že to je jako nesmysl, že jo, a on to ví asi nejlíp ze všech, jo, ale prostě po tom zápase seš v nějakých emocích, těch vymů máš tak asi jako miliardu, tak prostě nevadí, že to pásneš. Za mě se zasměju a jdu dál. Mě přesně, já jsem se zasmál, jako vůbec mi to nevadí, že to řekne, co má říct, když že vole jenom krátce, má, když má psa, kouště, který jsem mu urval svojku, to je zbytečný, že jo. Ne, jenom jako, ale že... Jako, že...
když jsme to jenom nakousli, to celé vlastně, co se z toho derby vlastně stalo, tak jakou má Slávě vlastně jako nejsilnější kartu, kterou Slávě může hrát, tak je trenér. Takže si pojďte, že to je člověk, který o tom fotbale v tom klubu napříč těma patrma ví nejvíc, oparník. Ale podle mě i tohle, to, jak to vypadalo, tak se ten Trpiš má emoce obecně v zápasech, víme to. Ale podle mě i tady to prostě bylo pro něj, že se dostal do situace, že nemohl úplně odvést maximum pro to, aby ten tým udělal ten výsledek. Můj jako na to názor, že i jemu to vlastně jako nepomůže tohle a on potřebuje mít na to tu čistou palici pokud možno. A nemůžeš to mít v tom zápase, podle mě. No. A jakože musím říct, že trenér Priska jako na to přistoupil hrozně. Jako ten frajer, vole, neměl celý derby ruce níž než takhle. Jo, ten jel jenom v tomhle rozmezí, jako. Ten málo kdy na Trpišáka tam furt dělal, sedni si, vole, já neslyším, co si říkají, nemyslím si, že by to jako jedna strana tlačila víc než ta druhá, Kuchta po vystřídání, já jsem na to koukal, vole, ten tam furt startoval do té slavistické lavičky, jako bylo, chovali se celou dobu jakoby hrozně všichni. Pojďme dál, střih, poslední věc, co chci probrat k derby, jinak, když zmiňuješ Rajnyho, s Rajnym jsme kamarádi, kteří jste se na to ptali, já jsem jakože mu řekl jednou, vole, v tyky taká, že je dlouhý a pak už jsme s Kubou to víš, to taky ten vtípek, vole, blbečku ze základní školy, že když se chytne... Který furt dojíždíš dál. A ten už pak dojíždíš, vole, a už se vlastně... A jeden se začne smát, Horvy se na nás podívá, my výbuch smíchu, takže se Rajnym omlouvám, že jsme z něho udělali trošku bytního bránka, ale šel si proto trochu. Ale jinak samozřejmě my se známe roky s Rajnym a máme se rádi, takže tam není žádná špatná krev. Jenom na vysvětlení. Poslední střih, co chci k tomu derby, a pak už ho opustíme, rozhodčí. Spousta lidí, Rajny, Horvy, říkali, zvládl to. Můj pohled je, že si to nechal strašně jakoby ujet. Že jako já vlastně nerozumím úplně tomu, že mi odborníci fotbaloví říkají, já chápu, že to na začátku chceš pustit a pak to teda už musíš jakoby selit solid ke konci. Tak ta i Tonda Rosa pak říkal, že vlastně Preciado červená, že jo, Kuchtič, vole, a Krejčí ti tam z začátku taky jakoby dost vyšilovali, takže byla tam příležitost podle mě to na začátku jako písknout a být jako aktivnější a říct, vole, easy. To jsem tam neviděl od toho rozhodčího a pak nechat na sebe furt dřvát celý zápas? Proč, vole? Proč, jako? Že... Zavolám si jednou oba kapitány a řeknu jim, tak borci, jo, ještě jedna píča, vole, na mě nebo na pomezního, mimochodem ten čtvrtý pomezní za 2000 korun, tak to teda jako to bych chtěl. To ať mi pošle číslo, já mu dvojku pošlu ještě ze svýho, protože si zaslouží. Ten tam naběhal, jsem v životě nevěděl, že by čtvrtý rozhodčí byl neustále od praporku k praporku, jako ten tam běhal. A vole, šílený, tak si je prostě zavolám a sklidním to. To on neudělal, ten šiškebab, ani jednou. Ale Ondro... Mě to dodrbal hned na začátku, jo. A já jsem teda v tom táboře lidí, který tvrdí, že to jako nezvládl, absolutně. Se vším jako vědomím, jak je to těžký zápas a to, a to, a to. Ty podle mě, ty vole, nemůžeš prostě nechat toho Kuchtu, ten si pro toho Bořela šel, to si vůbec nebavme, že šel hrát, on chtěl prostě se trefit jeho, jasně. Tak ty mu nedáš žlutou. OK. Já bych mu ji dal, ty mu ji nedáš, OK, děláš si nějaká 7,5 minuta, děláš si nějaký jako trend, ale potom dalších 30 minut, ty vole, pískáš úplně všechno. Každý přiblblej souboj ty pískáš. Co pak jako čekáš, že se z toho zápasu stane? Tak seknu Kuchtovi žlutou, řeknu hoši, tohle už ne, ale jinak, vole, prostě nechám vás hrát, hrajte. Jako Dalibor Černý to zvát, třikrát. Ano, může se o tom... Derby na Letný, derby v Edenu je trošku rozdíl, neřešme tady asi ty důvody, to bychom tady byli do rána, ale dá se to, ale on podle mě si to rozhodil už v těch prvních minutách a pak už to prostě nechytíš, pak už tam zatím vleješ a doufáš, že se ti to úplně nerozpadne, což mu se rozpadlo, asi se nebavme o tom, že tam prostě měl jako zásadní chyby, nevidíš ruku, nedáš červenou Preciádovi, za mě ne, za mě špatný. Hele, bavili jsme se tady o tom vlastně před tím zápasem a oba s Vacínem jsme říkali, že to není úplně nejlepší varianta. Oba jsme se tak jako kroutili, že jako spíš ne. Kroutil se na to i standardy cel trochu, no. Tak. A věděli jsme proč, protože my na ty zápasy chodíme, vidíme ty rozhodčí, jak ty zápasy vedou. A zrovna prostě tenhle rozhodčí
Já jsem od ní neviděl hezký zápas odvedený. Ať to byly Teplice, já nevím, s Karvinou, a to derby to jenom umocnilo. On prostě takhle píská. To není, že to bylo derby, že by nezvlád emoce, atmosféru. On prostě takhle píská. Takhle vede svoje zápasy a derby to jenom umocnilo. Takže, a jak říkal Vacina, abych to jenom opakoval, prostě byly tam zásadní chyby. O to víc mi vlastně přijde, že to hodnocení veřejnosti k němu mělo být podle mě tvrdší, protože za mě to nezvlád ten zápas. A to nesmím, že to jako tu, jo? Šílenec. Hele, samozřejmě, jak jako on sám říká, že on ví, že trošku má, si může, nechci říct dělat blbě alibi, ale tím jako, že ostatní mi nepomohli, což je samozřejmě pravda, že jo, ale musí koukat i sám na sebe. Třeba základ toho Kuchty na začátku, na toho Bořila, jo, tak to je jako, bylo, že to, já si myslím, že tak trošku jako to udalo ten trend toho zápasu, jo, malinko, protože Honza Bořil to má na levý noze, bude kopat levou po lajně. To znamená, že si dá pravou stojnou vedle toho a bude kopat. A Kuchta chodí a jde na něj z toho jeho pravého ramena. To je dost jako srabácký zákrok, když to řeknu. Jo, taky jsem takhle někomu dal rameno. To je prostě, už tam nejdeš a ten hráč kopající s tím balonem je úplně rozhozený, protože už stojí jenom na jedné noze, v podstatě kope. A ty víš, že když ho trefíš, tak ho prostě trefíš, že jako odletí a ještě to vypadá, že jsi jako borec, jo, takže to byl vlastně ideální záchod, pak jsme viděli záběr na střídačku, že jo, Lupošloučka tam mrká, že jo, jako jo, je v zápase, že jo, Kuchtič a tak. Takže já si myslím, že tady tím vlastně, že to měla být žlutá karta. A že by jako to tím, a ono se ti hraje sakra blbě s tou žlutou kartou. Já jsem dostal za nějakou blbost první půli někdy za kravinu žlutou kartu a celou dobu na to pak myslíš. Celou dobu nevíš, jestli tamhle máš dohrát souboj, tamhle jestli můžeš jít do skluzu nebo ne. A to samý třeba jako Presiado, my jsme to, já trošku popíšu možná, jak to probíhalo třeba jako v televizi, ve studiu, jo. My jsme viděli zákrok Presiada s Tondou Rosou, jsme byli na tušce a dělali jsme tam tu tušku. A vlastně jsme se tak nějak shodli na tom v tou chvíli, že je to jako někde mezi třeba žlutou červenou, ale že bychom spíš dávali červenou, jo. Ale pak, a vlastně ve studiu jsme to pak vlastně říkali, že žlutá je OK, hlavně proto. Jsme si vzpomněli na, protože jsme absolvovali prostě přednášku od rozhodčích před sezónou a tam nám vyloženě pouštěli prostě videa, co je podle nich červená, co je žlutá. A podle toho jejich výkladu jsme si teda řekli, hele, ale není tam takovej ten jako bad image, takový to, jak ta noha se, nechci říct úplně prohne, ale jo, ta Presiadová noha se jako trošku sklouzla po té holeni. Takže pro nás jsme si říkali, hele, klidně bychom dávali červenou, ale protože si myslíme, že rozhodčí to vyhodnotí takhle, tak vlastně řekneme, že jako, že je žlutá v pohodě, podle pravidel, které jsou na stole. No a nakonec samozřejmě jsme to teda takhle jako řekli a nakonec oni nás přesně takhle otočili, že to teda měla být červená, jo, a tak, takže to nakonec tak, ale přesně to taky prostě jako, když pak jen do důsledku, tak to taky má být červená. Jo, prostě okay. Ten Presiado nemá šanci hrát ten míč. To samý nechápu, jak může Olatunji dostat žlutou za to, jak jsme se vzali za douděru. A ty Žany vlastně ji nedostat celou dobu. Jo, to je nepoměr. A ty, když jsi jako hráč, tak ten rozhodčí vlastně ti říká, že ten svůj metr mění během té hry. Jo, že napřed jsme chtěli tohle, ale pak jsme si řekli, že teda takhle. A ty, když jsi hráč, tak ty vlastně nevíš. Hele, tak ten metr je teda takový, nebo už je to teda změněný. Jako jo, můžu teda to dohrávat bez karty, nebo to dohrávám už tu kartu dostanu. A je to pro tebe strašně zmatečné. Takže když to zkrátím, ty taky nejsi jako tým rozhodčí, jako tak, jak ho hodně lidí chválilo. Se spíš jako na druhé straně. Já jsem tak někde jako mezi, jo, já takhle. Ale bys to nemůžeš říct, to ne, to nejde. Ale jako derby, hráči nepomůžou nikdy, jako to nemůžeš čekat. Velký, OK, beru, že velký rozhodnutí, který já jsem si myslel, že velký rozhodnutí zvládnu původně, ale nezvládnu, protože vím, že Presiado měla červená karta a to je prostě velký rozhodnutí toho zápasu. Jestli jdeš ve 20., nevím, 5., 7., jestli jdeš prostě do 10., tak je to velký obvinění zápasu, takže v podstatě jenom díky tady tomu si myslím, jakože bych byl na straně, že to vlastně nezvládnu, protože to je hrubý obvinění toho zápasu, nedat červenou. Ok, poslední věc, disciplinární komise. Máme tu výhodu, že vlastně před pár hodinama řekla Krejčí 2, tím pádem 1, protože MOL Cup se počítá, Bořil 4, tím pádem 3 a tamhle kluci 10 až 40 tisíc a vlastně jako tam je to relativně jedno, jestli tam sedí nebo nesedí, tak trošku, že jo, to se asi bez nich dá zvládnout. Tak jaké máte okolo toho pocity, pan Tvrdík, je to nespravedlivý, budeme se odvolávat. Dali byste, a pojďme už to fakt zkrátit, dali byste Bořilovi víc než Krejčímu, který vlastně už měl recidivu, a případně, pak když ano, a pak když ne, tak proč?
Kdo začne? Kubo? Já jsem měl úplně jednoduchý. 100% musím mít Bořil víc zápasu než Krejčí, prostě je ten fér, ať jakkoliv za mě ta bitka vlastně byla jako k smíchu a nic tam za mě ráně jako neodehrálo. On se sáhnul na 3 frajery, takže prostě bohužel to se nedá jako svítit a spousta lidí tvrdí, že měl dostat jako vyšší tresty, jako víc zápasů. Za mě ne, já jsem tady s tím úplně OK, pojďme si říct. Jasně, není to hezký, o kultuře fotbalu to jako moc nevypovídá, nikdo se nezranil, nikomu se nic nestalo, tam je Sakala, vole, přepálil Daníčka, dostal 8 zápasů, jasně, tam bylo zranění. Tady se jako nikomu nic nesemlalo a jestli si tady někdo, jako, a to mě jako zarazilo, jenom krátce, jestli tady někdo jako myslí, že kdyby jim Baček seknul prostě 5 a 10 zápasů, a za půl roku by bylo derby a něco by se semlalo a ty kluci by si řekli, ty vole, já jsem dostal 5 zápasů, já tam do toho radši nepůjdu, já zalezu, nebudu nic dělat, protože to je pro mě jako nějaký memento. Vůbec, v tu chvíli to absolutně nemíš, přepneš a je to úplně jedno. Takže ani tady to by tam jako nefungovalo, nějaká jako poučení pro ně, takže za mě jako úplně OK. Kubo? Hele, já čekal víc, já bych dal minimálně 3-6, tím pádem Bořilo je určitě víc a začínal bych tady na té hranici. No, mně to přijde trošku vlastně takový, nechci říkat směšný, ale pro ty týmy, pro ty hráče je to jako výhra v podstatě. Čtyři zápasy nejsou směšný, jako speciálně u Bořila, ne? No tak počkej. Bořil bude Slávy chybět daleko méně než Krejčí Spartě třeba proti... To je jedno, ale jako to nemůžeš jako se na to dívat z hlediska toho, komu bude víc chybět, jako disciplinární komise, ne? To jako, pak bychom rozuměli, že Krejčí dostal vlastně jenom tu Plzeň, protože to jakože stačí z hlediska vývoje ligy. Mně to přijde prostě mírný. Tím, když si vlastně jeden zápas odpíkáš poháru, tak seš na 3 zápasech a to za to vlastně, jak to tam probíhalo, a nevím, mně to přijde prostě málo. A okay. Já naopak třeba nesouhlasím s Vacinem a víc bych jako šel potom a ukázal, že tohle prostě nechceš v tom fotbale. Jasně nám řekli jako, že netrestáme exemplárně. Jo, tohle není exemplární trest. Tohle je trest prostě, jo, dáme jim trest, protože se nám to nelíbilo, ale zase to nebude prostě, jo, pro další hráče do budoucna jako úplně přesně, jak to říkal Kuba, jo, 3-6 nebo 4-8 nebo 4-6, něco takového. Takže myslím si, že jsem to jako čekal, že to bude něco takového. Možná bych, když na to kouknu, tak bych vlastně dával, nevím, jestli, možná bych dal Bořilovi třeba jenom o jeden víc, možná bych dal 2-3 nebo 2-4. Vlastně mi to přijde jako OK, ještě já si myslím, ta komise samozřejmě ví, že je pohár, takže pro ně je to v podstatě 1-3. Jo, takže jako je to takový jako nic a teď jde o to, jestli jsme chtěli exemplární potrestání nebo ne. Já asi spíš ne, protože i ta jako filozofie toho zápasu, nechci říct, že se to do toho zápasu hodilo, samozřejmě nehodilo, je to hrozný, ale myslím si, že by to jako víc bychom říkali, wow, ty vole, co si to dovolili, kdyby to byl takový průměrný zápas Pardubice-Teplice, vlastně tak nějak nic a najednou by se tam dva takovýhle frajeři sebrali a začali by se tam takhle držet, šavlovat a tak, tak bychom si řekli, tyjo, tak co si to dovolili, tak tady máte plastr. Vlastně jsme to tak nějak trošku všichni čekali a přijde mi to, že jsem s tím jako jakž tak v pohodě. Poslední otázka k tomu, nezasloužil si náhodou Krejda o jeden víc za tu recidivu? Ne. Za mě ne, okay. Protože a teď zase samozřejmě nasedlo spoustu lidí, ale to mě jako vůbec nezajímá, jsem v pohodě. Krejčí byl v té situaci za mě vlastně úplně v pohodě do momentu, než, jak to říkám, jsem Zdeněk, než tam prostě přišel Bořil. Krejčí, jako jeho můžeme v mnoha situacích si říct, že jakoby to úplně nechce úplně na tom a jako překročil spoustakrát tu pomyslnou nějakou linii, tak tady v tom případě na mě to dalo, že on to chce jako uklidnit. Takže za mě jako nějaká recidiva jako nezájem. Pokud by to byla recidiva typu, že se takhle už s někým někde strkal, handrkoval a já nevím co, tak dejme tomu fajn, asi bych tomu přihlídnul, ale on tu červenou měl za faul v Teplicích, jo, což byla mé herní situace a to s nějakým strkáním nemá nic společného, takže za mě by to byla blbost to jako sčítat a dát mu o to víc. Jo, nebudu nic říkat, souhlasím. Dobrý, tak jo, svičíme to na to, že Sparta hraje v sobotu od 6 doma z Plzní. A jedna z otázek je, kdo vyhrál derby. Je to Plzeň tak trošku jako vzdáleně pro vás, nebo když bychom tam měli najít nějakého vítěze, tak je Plzeň ta, která vlastně předvedla znovu naprosto fantastický, nebo nevím, jestli naprosto fantastický 6-2, pro diváky určitě super, prohrávali, ale vyhrála 12. zápas v řadě, klubový rekord, rozjeli se, jako svin, dá se říct, mají i trošku kliku, že jo, především s tím Balkany asi ten gól.
ale mají chuť. Trenér Koubek to hraje na jednu sestavu, to je možná zajímavý jako podtext, který byste mohli rozebrat, že tam má spoustu kvalitních kluků a nedává jim zatím vůbec jako čichnout. A jak vidíme ten zápas, kdy Plzeň jede na Spartu, která má za sebou nervy drásající i do hru a jako hodně to ty kluky minimálně do dnešního dne určitě zaměstnává. A Plzeň tam jede ve fantastickém rozpoložení. Nechci říct jako favorit, ale určitě jako tým, který tam jako nechce prohrát. A navíc teda Krejda samozřejmě bude chybět, asi jako je to srdce toho týmu a přece jenom on jako je rozdílový hráč. Jo. Vpředu i no, vpředu, vzadu mu to moc nejde jako v poslední dobu. No, jo, hele, jako určitě tam později nejde za mě jako favorit na Spartu. Já jsem na to strašně zvědavý, protože a třeba si zatím řekl, že jsem to jako přečet blbě, podle mě jsou prostě levely, výkonnostní levely i v české lize a já dokud neuvidím, že Plzeň na levelu Sparty a Slávě, což nebyla v minulý sezóně, tak tomu jako neuvěřím a myslím si, že navzdory těm výsledkům tam není stále. Hrát se ve Štruncákách, tak se bavíme možná jako jinak, hraje se na Letný. Myslím si, že to derby Spartě neschodilo řetěz v ničem extra, jako, že to v ničem nezabrzdí. Výjima absence Krejčího samozřejmě a za mě je Sparta velký favorit toho zápasu. A jsem na to zvědavý, jestli to bude jakože OK, tak pro Plzeň budíče, kluci, dobrý, všecko super, ale tady jako nejste. A nebo naopak, já se spíš myslím, že to bude to první. No a jenom, okay. Vacino, a ty levely pro tebe se určují jako jenom ve vzájemných zápasech, když říkáš, a nebo protože ta Plzeň prostě těm jako slabším týmům tak jim prostě dává nálože a hraje dobře a taky není sranda vyhrát prostě 7-1 ve Zlíně, že jo, Sparta se tam trápila, tak nebo to bereš vyloženě levely, ty seš na jejich levelu jenom, když odehraješ s nima dobrý dva zápasy. Tady v tom případě já mluvím primárně o vzájemných zápasech, jak ty zápasy vypadají, kdo v nich dokáže být dominantní a kdo se spíš snaží jako přežívat a jestli se nepletu, tak poslední dobou Plzeň je spíš ten, kdo se snaží ty zápasy jako přežít. Ne jako jít vyhrát, takže primárně mluvím o Titan. Ano. Nehledě to, že si teda myslím, že je rozdíl v kvalitě těch kádrů. Jakože Sparta, Slávie a Plzeň, že tady jsou stejně silný kádry. Na papíře. Okay. Já jsem teda zvědavý, jak si Sparta poradí s Durosenem, protože za mě je to momentálně možná lepší útočník než Tyžany a než Olatunji. Takže jsem zvědavý, a ještě bez Krejčího vzadu, asi tam bude Vítík místo něj v té trojce, tak jsem zvědavý vlastně jak se jim to podaří jako uskákat, ubránit, zorganizovat, když tam nevstřelí ten Kajrinen, bo jestli musí nějak vypomáhat jinak, tak tohle bude asi možná klíčový moment toho zápasu. Ne jestli Plzeň najde nějaký recept na Spartu, ale jak si Sparta poradí s Durosenem. Pokud ho ubrání, tak bych i věřil tomu, že Sparta doma vyhraje. Plzeň je teďka jako, mě přijde, že se Plzně ani možná to tolik nechtěli, ale vlastně se jim skvěle povedla ta obměna, že jo? Když to začali, ten první zápas, myslím, že to bylo možná s Baníkem doma, ne? Jak hráli ty mladí, tak ještě říkali, jestli panu Kupkovi po zápase, jestli je to teda nějaká obměna na mladý. A on ještě říkal, ne, to není obměna, vůbec. Že jo, to prostě, to se vrátíme normálně k tomu, no, ale vlastně to je obměna, jo, takže on si tady, pan Koubek, starý lišák, si tady z nás dělá možná srandu ze všech. A je úžasný, jak ta Plzeň vlastně z toho, jak se to nevědělo, že jo, investor novej, ne to, tak najednou je zase nahoře a teď má dohrávku ještě z Boleslaví, kdyby ji udělala, tak je vlastně hned za pražskýma týmama. Ale má prostě v sestavě, což prostě neměla roky. Já nevím, 4-5 hráčů, který podle mě může úplně krásně za rok prostě prodat. Jo, jako, že má prostě i hráče jako v dobrým věku. Durosin mi to je jako fantazie. Ten podle mě může jít, to je 20-letý kluk, jo, který prostě může jít ven za, nevím, za 100 míčů, jo? Já si myslím, že ty Plzni se bude dařit. A jsou tam další mladí kluci, prostě Hranáš, Dvech, Schulz, který ta Plzeň tam jako skvěle začala zabudovávat. Já nevím, jestli to je tak trošku náhoda, ale asi to prostě není náhoda, jo? Asi je to prostě dobrá práce pana Koubka. Kuba k tomu něco řekne? No ne, jenom že Schulze teď přepodepisujou, ne? Že se ho snaží jako ochránit. Už je. Já k tomu jen řeknu, že Schulz první 4 soutěžní zápasy seděl na lavice, nehrál ani minutu, jo, byl dokonce i na tribuně ten kluk, takže že by to bylo nějaký promyšlený zabudování, tomu úplně nevěřím. Ale prostě jim asi prostě ho tam pak už museli dát, on se chytil a pak už ho nemůžeš vyndat, jo, to už prostě jdeš sám proti sobě, takže si pochopil, že jo, prostě musíš hrát. Ale rozhodně bych tomu neřekl nějaký skvělý jako zabudovávání, to bych byl opatrnější. Já bych tomu takový opatrný. Schulz v sestavě je do velký míry práce Adolfa Šátka, který měl přijít za mistrem Koukem a říct mu, hele,
ten Frér potřebuje nám podepsat smlouvu, máme v něm nějaký peníze, pojďme ho hrát, na co tady jako čekáme. To, že pak Miroslav Koubek se do toho zabudoval, našel mu tu pozici, nechci mu brát žádný kredit za to. Jakože, jak pozem vypadá a že vypadá dobře, to si prostě jako pojďme říct samozřejmě, tak jde do velký míry za mistrem Koubkem, ale tam se podle mě propojil i nový majitel, jejich jakoby vize, že pojďme hrát trošku mladší, pojďme jako ty hráče prodávat, což Plzni roky nebylo. A Adam Šárek samozřejmě může pak dělat tu spojku a teď to Plzni jako sedí. No. Pak je druhá věc samozřejmě, jaký ty soupeři byli. A nebyl lehký, jako Olomouc, Bohemka jsou jako těžký soupeři, ale oba se měl doma. Otázka, jak by to opravdu by se dá venku. Takže uvidíme v sobotu za mě, no. To bude zrcadlo pro Plzeň. 1-8 je na Spartu. 82% lidí na typáči sází Spartu. Jenom 15% lidí sází Plzeň za 4-3. 3% remíza. Tak když byste procentuálně měli vyjádřit šance Plzně na nějaké body z toho zápasu, kolik dáváte procent? Na body nebo na výhru? 25. Na body. 25, body. 25% šanci na remízu. Já bych šel vejš asi. Já si myslím, na remízu jí dávám třeba 40. OK, tak jsme vysoko nadsázejícíma, kteří se dohromady s výhrou Plzně a s remízou na 18 maximálně. OK, no, tak Plzeň takhle, je to super, že Plzeň vlastně začala zase hrát a že to je osvěžení a že se můžeš těšit vlastně jako na víc zápasů, že jo, který můžou vypadat jako top zápasy a v tuhle chvíli vypadají. Myslíte, že to bude úplně stejná jedenáctka? Asi pan Koubek jakože vůbec nic nezmění, ne? Nebo takhle, jak je na tom golman Staněk, víme? To nevím, ale Plzeň hraje MOL Cup, jestli se nepletu, mají to odložený nebo přesunutý, takže tam oni nemají asi důvod žádný, aby do toho sahali. Leda, že by chtěli zvolit defenzivnější variantu, což asi, kdyby tam byl trenér Bílek, ještě by se stalo. Myslím, že trenér Koubek nebude chtít z toho couvnout, takže já čekám, že ta sestava bude posmínu stejná. No. A někdo tady psal, že Kairin je... No. Že Kairin je OK. Měl by být připravený. No, tak v Plzni je to o tom, jestli bude, nevím, Bucha nebo Traore třeba ve prostřed, že jo, nebo jako takovýhle mini otázky, jestli nahoře kdo rostit, mimo koho, že jo, jestli vlastně postaví Chorýho, nebo jestli postaví někoho z těch menších kluků, ale jinak si myslím, že 80% té sestavy je jasně daný. Stavil bys Chorýho do tohle zápasu? No, já musím říct, že jo. Já musím říct, že kdybych měl Chorýho ve svém týmu, byl trenér, tak bych chtěl prostě, aby byl na hřišti. Jo, on ti jako, jasně, že se na něj nekouká tak hezky, třeba jako na, když tam postavíš do toho Klimenta, ale on je prostě nechutnej pro ty jako soupeře, víš, jako bych proti němu, prostě i když jsem proti němu hrál, vlastně jak jsem tak byl prostě, jsem proti němu nechtěl hrát, jo, on ti naložil, prostě byl nepříjemný, ještě tě dořval, byl nepříjemný při standardě a defenzivní standard, on má třeba výborný defenzivní standardky, jo, on prostě chodí do toho prostoru na první, když strašně tý Plzně pomůže a jestli jedu na Letnou, na Spartu, i když nebude Láďa Krejčí, bude tam Vítí, což je taky mašina, jo, na standardky ofenzivní, ne taková, ale taky, no tak prostě tobě se hodí takovýhle chlap, který je fantastický v tým vápně na standardkách, takže kdybych byl panem Koupkem, tak bych hrál Chorýho. Souhlas, tam podle mě byla obrovská chyba ho nevyužít, jako když víš, že tam není ten Krejčí, je ta obrana Jasně. jako oslabená, tak ty tam musíš poslat ty dvě věže, aby byly pod tlakem, aby měly problémy. A víme, taky je tam nějaká minulost, on ty hráče taky umí jako vydráždit a je to další jako takový psychologický i prvek pro tebe. Takže pokud bude na lavice, tak já to budu brát jako nějakou taktickou chybu. OK. Další zápas, který doufám, že bude skvělý a vyhrajou hosté, je derbíčko Olomouc-Baník. Kam nás Olomouce pozvali, ať se kouknu jet podívat na VIP, že to je lepší, než říkám. Tak uvidíme někdy. Taky pojedeš. Já jsem chtěl, ale musím věnovat se taky nějakým způsobem rodině. A tyvo, zatím jsem to nemyslel, jak bych to udělal. Jsem chtěl letět, ale to už bych se asi nestihnul vrátit před soumrakem. Tyvo, jsem z toho nešťastný. Rodinný výlet do Olomouce. To jsem naplánoval, ale nenašel jsem tam žádný pěkný. No, ne, žena říkala dobrý, ale nenašel jsem tam zase, chtěli jsme jakože na kola trochu do přírody, tohle, nenašel jsem tam něco, co by se jí líbilo, no, těžký, musíš to skloubit se spoustou zájmu. V každém případě za mě nejhezčí zápas kola Bohemians Olomouc.
Bohemka fantastická, hlavně ta druhá půle mě hrozně jakoby bavila. Seděl jsem v O2 Areně, čekal jsem na kontrafakt, koukal jsem na to a byl jsem jako nadšenej, především z toho gólu Matouška. To byla kombinace, ty vole, jak z Partesu a krásná střela. Tak dvě otázky. Kvása psal, že Plzeň dlouhodobě overperformuje, tvůj oblíbený výraz, Vacino. A že Olomouc, už to Olomouc, taky jako... Jo, Olomouc, ano, že Olomouc, sorry, že Olomouc dlouhodobě overperformuje. Tak souhlasíte s tím a měl by Baník v Olomouci vlastně, nechci říct, že jednoznačně, ale měl by Baník v Olomouci vyhrát po tom, co předvádí v poslední jako době? Zdeňku, může začít. Ale... Myslím si, že by neměl vyhrát. Já si myslím, že prostě Olomouc, i když overperformuje, jak říká Kvása, tak ona jako, i když vlastně nehraje moc dobře, tak má ty individuality prostě, který jako dokážou, prostě Julišti nehraje dobře, ale on teda nehrál jako nikdy, já ho znám vlastně z akademie, že ze Sparty, tak to byl přesně frér, který jako ti nehrál dobře ten zápas, ale dva goly ti dal, jo, prostě, protože nakonec tu kvalitu ukázal na těch posledních 16 metrech a to třeba hodně v té Olmouci já odháněl, se chytil, takže já kdybych měl tenhle zápas hrát, tak i když Baník samozřejmě, jo, Baník teďka najednou vyhrál, prostě dal dardu Zlínu, přišli respektu ke Zlínu, jo, tak samozřejmě něco jiného jet do Olomouce nebo prostě hrát doma se Zlínem. Jo, takže já si myslím, kdybych tam měl sázet, tak sázem jedničku, maximálně kříž, ale bylo by pro mě celkem překvapení, kdyby Baník vyhrál venku a tomu přeju, jo, protože si myslím, že teďka jako dobrý, jsem rád, že se chytil třeba Tomáš Rigo a takovýhle kluci, ale myslím si, že Olomouc prostě doma, že si to uhraje. Je 100% doma a Baník je venku naopak až 12. tým v lize, takže víme, jak mu to venku jde, jak mu to spíš nejde, takže taky věřil bych Olomouci. Ale když jsme u toho overperformování, Plzeň je to samý. Plzeň vlastně podle Vyscoutu, podle expected points, tak je to nějakých 5 bodů navíc má Plzeň. Vlastně. Takže což je taky zajímavá věc u nich, že se drží takhle nahoře, i když by podle dat neměli. To znamená, je to pro Baník zápas pravdy jako trošku z hlediska těch posledních výkonů, že si tam výskáme a vypadá to, že se jako řítíme do pohárové Evropy, tak teď prostě jako v té Olomouci musí trenér Hapar konečně ukázat, že umíme vyhrát venku, že umíme venku podat jako výkon ambiciózní, protože za mě jsme nehráli vůbec ambiciózní fotbal na Bohemce, která v tu chvíli vypadala ještě, že je ten slabší mančaft. Teď s tou Olomoucí už to byla ta Bohemka z loňské sezóny, z mýho pohledu, která může být nepříjemná, může kousat, hlavně doma. I když oni loni byli mužstvo venkovních zápasů, že jo, jestli se nepletu, že vyhráli snad skoro nejvíc bodů, minimálně na hře určitě. Ale je to prostě jako pro Baník teď jako zrcadlo, tenhle ten zápas. Asi je, ne, jednoznačně prostě. Tady my musíme hrát. Uvěří si, jak na tom jsou prostě v konfrontaci fakt jako s těžkým soupeřem venku, jo. Neříkám, že to je nějaký zápas, který jako úplně je pro ně extra zásadní, ale ukáže ti to, na co vlastně jako máš a jak seš vlastně daleko. Jako asi je, učil, protože s Olomoucí bych musel měli prát teoreticky o pátý místo, jako pak, že to myslíme vážně. Jako teoreticky byste měli být na to Olomoucí samozřejmě, s ohledem na to, jaký máte možnosti a zázemí a tedy. Jo, jenže Olomouc prostě i na té Bohemce odehrává jako, a to je těžký zápas, byť Bohemka není ta Bohemka z Lonska, ale prostě je to furt nechutný tým v dolíčku, ale Olomouci chybělo jako dost klíčových hráčů, jo, tak nehrá Pokorný, nehrá Brajte, nehrá Juliš, chyběl Goman, protože Václav Fílek, on to občas se mu to jako stává, že jejich tréninky jsou trošku specifický, oni jsou kratší, ale hodně intenzivní. Ty svaly občas jako trošku těm kukům jako vypoví službu, takže se čas od času stane, že jim ty hráči prostě povypadají, což byl tady ten případ, ale stejně ta Olomouc i bez tady těch vlastně za mě jako stěžených hráčů byla konkurenceschopná na té Bohemce a mohla tam teoreticky vyhrát. Byť asi nebyla jako lepší samozřejmě, ale byla v tom zápase, takže když bude Olomouc komplet doma, tak za mě je prostě Olomouc dál herně. Má lepšího trenéra, zatím si stojím. A takže fanoušci asi z toho udělají spíš jako domácí zápas Baníku, to je jasný jako. Ale Olomouc já vidím, že je prostě dál v tuhle chvíli, ještě pořád. Je otázka, jestli Baník se k ním přibližuje nebo ne, to uzjistíme, ale za mě Olomouc dál. Hele, nikdy by ti jeden zápas neměl ukazovat vlastně na čem si, nebo nějak jako nastavovat zrcadlo, já nevím, jo. Vždycky by to mělo být nějaká jako dlouhodobější úsek, ale pokud chce Baník do té šestky, pokud se chce přiblížit poháru, tak týmy jako, já nevím, Boleslav, Slovácko, Olomouc, prostě musí stlačit pod sebe a jakýkoliv než v těch vzájemných zápasech, takže není o čem. No.
Mimochodem, Olomouc je podle statistiky, kterou mi poslala Silvie, je jeden jediný tým, který střídá ještě později než my, a to 73. průměrně, my v 72. Ale myslíte si, že to předvedeme zase? Že jako necháme zase údernou dvojici, trojici, čtveřici do 70. plus Zdeňku? A líbí se ti tenhle ten jako styl Pavla Hapala, rozumíš mu? Ale no, já musím říct, že často, nebo i když jsem třeba byl v televizi a měli jsme prostě tady ten zápas, jo, tak pak často třeba i pan Hapal v rozhovoru říká, no povedli se nám střídání, že jo, protože klasicky šel Tanko, šel Šín a vyhráli, šel Buchta, šel Rigo, že jo, asistence a Buchta, že jo, šajklí zaháčky a že jo, povedli se nám střídání, tak se to ještě pochválil. A já jsem tam jako, já jsem to tvrdil už tenkrát, tvrdil teďka, tak podle mě jako se ti nepovedla základní sestava, než by se ti prostě povedly střídání. Jo, je to yes. Možná krutý, ale když se to stane jednou, tak jasně řekni, jo, povedli se nám střídání, dobrý, jo, dvakrát, dobrý, ale když se ti to prostě stává v podstatě pořád, tak myslím, že netrefuješ základ, no. To je, jako to je celý. OK, to znamená, dali byste... Souhlas. Jako Pavel Hapa je tady tam jako mistr, že on ti vlastně z toho udělá svoji přednost, místo, aby si vlastně řešil, jak to, že prostě Rigo není v základu od druhého kola. Proč Šín jako zase na Bohemce šel na poslední 20 minut? Já chápu, že jsme se o tom bavili, on je mladý, má čas, musí si jako počkat, jasně dobrý, ale to je přece jako vidíme to všichni, že ta sestava Baníku se v čase jako transformuje. A to přece dávno mělo být, to přece mělo být ideálně od prvního kola, ne jako. Myslíš, že bude hrát Šín od první minuty? Po tom, co vlastně nehrál doma se Zlínem a zase jsme jako byli vlastně úspěšný, nebo? To já nevím, ale jestli bude hrát zápas dneska celý zápas, tak bude super důvod pak říct, že má mnohá zápas pohárovej a... Hele, já si myslím, že Šín je v podobné pozici třeba, no ne úplně podobný, ale trošku jako byl Šulc Plzni, vlastně taky je to nahoru dolů, střídačka, základ a že Baník potřebuje jako dospět do bodu, kdy si řekne, že to je prostě hráč do základu a bude ho furt hrát a bude ho tam držet a najde mu tu pozici a najde styl, jak s ním hrát. Ale dokud s ním budou takhle pendlovat, tak nikdy nevyužijou ten jeho potenciál naplno, podle mě. Čistě jako teoreticky si myslím, že hrát nebude, sorry, ještě to jen doplně, protože i jako teďka postově, když to vemu, tak postově tím, že Kubala dal dva góly a já bych teda chtěl mít na hřišti Tanka, jo, od začátku, vlastně teďka momentálně bych mu i na úkor jako toho, že Šín je odchovanec, jo, mladý kluk a tak momentálně bych, kdybych měl vybrat, tak dám radši Tanka, i když to nejsou stejný posty, ale a takže Kubalu myslím, že budou mít na podhrotu, Tanka nahoře a ve prostředí zbývá Boula Rigo, že jo, potřebuješ šestku, takže Boulu a vlastně pro Šína tak nějak podle mě není momentálně asi prostor. Jo. Potíše, no. Souhlas, potíše, že ty ten prostor musíš najít, že najdeš, tak zjistíš za půl roku, že Šín jde někam úplně jinam a vlastně pro třeba ty SK. Není takový problém pak toho kluka, Ostraváka, každým soulem, což podle mě on zrovna je, ho jako přemluvit. Když prostě on vidí, že ale myslím, Plzeň taky našla vlastně jako Šulcovi, vlastně hrajou jako na tři, on hraje ještě pod dvouma útočníkama, jo, trošku takový neortodoxní. A minulý rok hrál vlastně v Jablonci, protože je to dobrý fotbalista, tak vlastně ta pozice se mu našla. Minulý rok hrál v Jablonci wingbacka, jo, yes. Pravýho wingbacka. Jo, já jsem ho ještě trošku hypoval, vlastně když Sparta scháněla pravýho wingbacka, tak jsem vlastně říkal, tyjo, koukněte se na Šulce, jak to hraje v Jablonci, jo. To, takže jo, a teď hraje zase jinou pozici, ale když máš jako dobrýho fotbalista, vidíš, že je fakt dobrý, tak musíš trošku udělat i něco, aby si mu tu pozici našel. OK, na typáči je 35% na Olomouc, 14% na Baník a 51% na remízu, která je za 3,63. Olomouc, Tvarušky jsou za 2,30 a Baník je za 2,97. Na remíza se to nabízí, no. Olomouc plus 2,5 gólu. Já si myslím, že Baník neprohraje, že si minimálně bod odveze. Počkej, Zdenku, Olomouc 2,5 gól, jakože Olomouc vyhraje a padne 2,5 gól, nebo Olomouc dá 3 góly Baníku? Zároveň. Olomouc vyhrá a v zápase padne víc 2,5 gólu. Okay. Může být? Z té nabídky, kterou máme, Zlín České Budějovice. A kámo, to je voleno mé o všechno. To je o Podryho, o Vrbiče, to je o všechno, vole, ten zápas. Myslíš, že to je o Podryho? To asi ne. Ne, jasně, že ne. Ale u Pavla Vrby, já nevím, jaký z toho mají kuce jako dojem, a když jsem sledal ten zápas na Baníku a pak i samozřejmě jako jeho nějaký mediální aktivity potom, je těžký to jako říct, je to čistě můj názor, já začínám mít jako dojem, že on tam vlastně úplně jako moc nechce být v tom zvědě. Jsi rezignovaný, viď?
Ne, to bych tak bys to nedovol říct, že to je jako těžký říct, jako, jako že vlastně na tu práci sere a že to jako fláká na tohle to vůbec. Já to říkal, že já to sere, ale já ten rozhovor byl jako je rezignovaný. Takovou jako, že bez, jako, že, ty, bez, jako, já vím, co mám za kádr. On ti to 4x během rozhovoru Foutu řekne, jaký máme kádr my, jaký má kádr Baník, jo. A já z něj prostě už cítím, že on vlastně podle mě trošku ztrácí víru v tom, že Zlín může být nějakým způsobem kompetitivní a reálně třeba hrát o to, aby v té lize zůstal. Můj dojem, tak to mě prostě jako, upřímně, já se mu nedivím, jako v létě, co tam Zlín předvedl vlastně, vyprášili dost hráčů z toho kádru, to, jak ji nahradili, za mě spíš nenahradili. A přesně, jak jsme se nedávno bavili, on potřebuje útočníka a přivedli mu Flaira do obrany vlastně, krajního obránce, tak jako chtěl bys být v takovémhle klubu, jako a když ještě víš, že to prostě neslepíš, nesedí si to, tak jako a on je takovej, že on ty jako emoce dává najevo, nebo jako nedrží se úplně jako politicky, diplomaticky. Já si myslím, že tam jako nejsou vidět takhle. Já třeba u Budějovic a u Pardovic se mi líbí to, že se jim jako nepovedli v začátky sezóny, měli nějaké ambice a vlastně řekli, dobrý, tak vytáhneme nějaký peníze a trošku do toho hrábneme. A najednou Budějovici přivedli prostě Aliho, přivedli Skaláka, jo, a najednou Pardubice přivedli Ortize, Daňka, a jako, že jako dali najevo, ale nám se to nelíbí, že jsme 13. jo, 11. My chceme vejš a co nechápu, Karvina přišla z druhé ligy, jako myslela si hold, že to jako zvládne s těma klukama, jenom, že ten skok je prostě velký, takže to jako nezvládá, no, ale máš tady Zlín, který přivedl Žáka prostě z Teplic jako jednoho útočníka, ale vlastně no, nechali si odejít Hrubýho tak nějak vlastně v klidu, jo, jako žádnou náhradu, zkusíme to s těma mladýma klukama, Káč díky bohu se chytil, Slončík je jednou super, jednou jde dvou půli dolů, takže myslím si, že Zlín, že tam, jako já jako nějaký člověk zvenku, tak tam necítím to, chceme s tím něco dělat a myslím si, že pan Vrba přesně tohle jako cítí taky, jo, jako od toho vedení. A vlastně to, že trošku je ten důvod, proč on je, nechci být rezignovaný, ale on je prostě na to trošku jako je naštvaný a trošku z toho takový smutný, no. No a my se o tom bavíme pořád, že prostě pan majitel, že jo, má velbrovský problémy s městem, nic mu tam nepatří a že ho to přestává jako v tomto směru bavit. Takže to je taková věčná jakoby pohádka, která možná pomaličku směřuje ke svému konci. Ještě vyhráli Otroci doma pod trenérem Kotalem, což samozřejmě oni asi hlavně doma budou potřebovat vyhrávat a je zajímavý, jak tam chodí na to ty lidi pořád. Teď hrajou v Pardubicích, tak to je taky vlastně z toho derbíčko. Spíš na derbíčko. Asi bude plno. Tak věříte, že by Hradec mohl urát nějaký bod v Pardubicích, nebo už to Pardubicím konečně vyjde, jakože všechno tak, jak má? Já nevím, no, já jsem jako byl docela spokojen, když jsem měl na derby v neděli a skočil mi na iSportu, že Pardubice vedou v Plzni, no, tak když jsem dokouřil cigaretu, tak už prohrával asi o 3 góly, takže super. No, hele, těžký zápas, protože Václav Kotal, on to nebude žádný ofenzivní ohňostroj, že jo, co bude Hradec hrát, ale bude mít dobrou obranu, bude mít dobrou organizaci hry, ty kluci budou vědět, co na tom všichni mají dělat, a nebude to jako jednoduchý soupeř. A Pardubice doma budou podle mě chtít být ten tým, co bude dělat ten zápas. Bude mít větší držení míče, budou oni ty aktivnější, ale jestli budou mít tu kvalitu, na mě prostě furt směrem dopředu Pardubice, strašně nízká efektivita, strašně nízká a zároveň ta obrana prostě Halinský, Kukučka, teď teda Ortiz, potřebují podle mě Pardubice čas, Radek Kováč potřebuje čas, aby si to trošku porovnal, teď těch zásob v tom kádru bylo hodně, ale toho času taky nemá tolik, no. Takže potřebují Pardubice, jako něco z toho vytáhnout, z toho derby, 100%. My tady Radka neustále chválíme, už za to dostáváme i kritiku, že jsme jeho až moc velcí fanoušci. Nicméně jako musí se uznat, že on má za sebou zápasy se Slováckem, se Sláví, s Plzní, což asi jako si moc nedalo čekat, že to byly zápasy, kde by měl brát body. Nicméně v Teplicích Pardubice nebyl to úplně nějaký velekoncert, že taky vlastně vyhrál ještě takovým jako trošku pofidérním gólem. No a teď tě prostě čeká derby s Hradcem, no, tak jako to je zápas, kdy, nevím, jako barák bych na Pardubice asi nevsadil v tenhle moment. Je to, jak říká Vacína, potřebujou vepředu prolomit, zlomit to a třeba ten Hradec bude ideální soupeř na to, ale je to takový jako divný zápas, že ani bych ho třeba nechtěl ani sázet, protože tam si úplně vyloženě nevybereš. Oni nemají ani moc dobrou jako pozici teďka v poháru, jo, oni hrajou vlastně Pardubice teďka
jedou do Velvar, což je nejlepší tým ČFL, jsou nepříjemný, jo, jsou fakt dobrý. A Hradec jede do Jihlavy, která taky jako hraje doma, jo, od 6 hodin, pod světlama, prostě pro lidi událost. Takže si myslím, že tohle taky může trošku ten tým jako ovlivnit nějakým samozřejmě směrem, kdyby třeba jeden z nich jako ligista vypadl. Jo, ale když půjdeme jenom k tomu zápasu, tak já věřím, že Pardubice to udělají. Věřím, že doma Hradec svalej, protože ten Hradec prostě doma a venku jako den a noc. A ty Pardubice měli teďka dva těžký zápasy, měli Slávy, měli Plzeň. Jo, a samozřejmě obrana je problém, jak jste říkali, ale věřím tomu, že nevím, Daněk se teďka jako může, jo, chytne sebevědomí. Bylo vidět, mně se třeba líbilo i ten gol, on v té Plzni dával gol, já nevím, jestli to bylo vlastně na už na 6-2 nebo na 5-2 teprve, jo, prostě gol jako bezvýznamný gol, který jde a jak ho jako slavil, jak to z něj spadlo, jo, tenhle gol normálně neslavíš, ale on prostě po roce tyjo, v základu zase hraje, dal gol, jak musel cítit strašně zadosti učinění, myslím si, a že se taky rozjede Mukwele zajímavý, myslím si, že Pardubice doma vyhrajou. Okay. Poslední věc, na co se chci zeptat, no, Vacino. Nejenom krátce, že to může být jako zajímavý zápas podle toho, že podle mě to je souboj trenérů, který mají vlize nejvíc na tý 3-5-2 rozstavení. Uvidíme, jestli ho vytáhnou a jestli to může být fakt jako super i tady z toho pohledu to zkoumat. No a pan Kováč ho vytáhl vlastně, Radek ho vytáhl poprvé až teďka v Plzni, že jo? Protože ono předtím nemohl hrát. Protože nemá, ale protože neměl levonovýho stopera. Ty na tohle rozestavení potřebuješ leváka stopera, jestli teda nemáš Tomáše Holeše nebo někoho, kdo to dokáže hrát, jo. A on to vlastně hrát nemohl s Halinským, s Kukučkou a tady s těma klukama. A až když mu přišel Ortiz, tak pak v podstatě jako vyložený levák, tak to může hrát do jeho rozestavení. OK. No a je možný, že Teplice, který občas umí doma potrápit jako velký kluby, uhrál něco na Slávku? Tak zrovna tam Slávě. Dobrý, jdeme dál, stačí mi pokřivená huba, je to v klidu. Ne, a tak zrovna tam Slávě ztratila body, ne, v první sezóně v Teplicích, jestli se nepletu. Mám dojem. No já právě proto to říkám, že určitě Teplice, jako tam jsem tam někoho, jako, že jo, znemožněj. Jo, tak tam penalta tenkrát, že jo, ten Ogbu, jako ta ruka, no, tak tam ztratili, tam to bylo 1-1, no. Ale myslím si, že ne, myslím si, že teďka ne. OK, komu dáme zajíce? Kdo si ho zaslouží? Jak to funguje tohle? Jak to funguje nejlepší tohle? Výkon, český hráč to musí být, anebo hráč z ligy, případně, že zvenku, tak český hráč. A něco, co tě jako nejvíc oslovilo, individuální výkon, po případě střela, mě třeba Matoušek, musím říct, celá ta kombinace. A tohle mi přišlo takový strašně fotbalový. Takže já bych to klidně dal jemu. Samozřejmě byly dva dvougólový v Ostravě, ale to bylo takový, jakože... Tak budeme hrát v derby, ne? To byl ten zápas. Kdo byl pro tebe jako nejlepší hráč derby? Pro mě Oskar. Jakože ten mi přišel, že... Filip Panák pro mě. Okay. Panák super, Oskar taky. Za Fejry ten podle mě se musel říkat ve státní notě, ty vole, co tady já dělám, protože já to hřiště vůbec jako jsem, protože to podle mě pro něj, jako pro něj víš co, pro něj to podle mě byl zápas, kde vlastně on, co on, ty vole, jako. Jo, nejlepší bylo, zápas, jak on čistě sebral míč u té liny, jak úplně čistě sebral ten míč a pak tam dal ten Lači a začal se. Když mě byla taky oseknul. A ty se zbláznil úplně, úplný. No, ale za Ferry se dostal prostě, jako on měl fakt jednu krásnou akci v první půli kolem 35. u toho autu, kdy tam udělal dva a hned z toho byla v podstatě jako jediná šance celého zápasu, kdy to dal tomu Šrancovi, Šrance narazil s provým a pak akorát se dal blbej dotek. Ale to je přesně ono, ale prostě tu věc... on se dal blbej dotek. No, ale proč ten Šranc, když se otočil, sice byl v úhlu, ale 4 metry od golmana, mohl střílet, vole. Teďkom tam v Premier League takhle dal frajer gol nádherný. Tak se otočil zpátky a přihrával. Co to jsi za útočníka, ty vole, když seš sice v úhlu, ale kurva mezi tebou a golem už je jenom ten golman, tak prostě může mu to nadspat mezi nohy, nad hlavu, přece to zkusíš vždycky, ne? To mě strašně připadlo. Kdyby se otočil a přihrál to pod sebe a někdo tam nacentroval v oblouček a ty žány to tam zatlou, tak si řekne, ty vole, ten udržel chladnou hlavu, to je borec. Jo, ještě to do něj nenapálil a nebyl to roh. Jo, takže ono to je samozřejmě dvousečný, ale tvůj pohled chápu. No, jakože když jsi útočník, tak tohle vždycky prostě zakončuj, ty vole. Když jsi útočník. Ale Ivan, ale Šranc je takovej, ne? Že on jako chce... To je univerzální. To sobě nemá. On může být i krajní back, no. Jo, klobouk dolů. A jenom to, to bylo přesně, to bylo jediné, kdy se hrál souvisle ten zápas. Proto ten zápas, no, ten prostor tam něco udělat, jinak prostě bez šance. No nic, tak komu to dáme teda?
To jsme se zasmáli. No, Baník ne, vole, to byste asi byli na hrušce. Vole. Baník ne, Plzeň asi taky ne, nebo já nevím, jestli chcete, no, že mi to klidně, jedno. Klidně ten Matej jako to za mě jako OK. Hmm. Proč ne? Jo. Ne, Klokan povyskočil si hezký zápas, tak dneska Matouškovi. Gratulujeme. Zápas super. Jo, pecka. Slíbil jsem ještě, tiket si musíme samozřejmě nasázet, a slíbil jsem lidem, jo, že se tady odpovíme, no. Nevím, to si pojďme říct, minulý týden jeden zápas mi nevyšel a víme, jaký to byl na tiketu. Všechno dobrý derby. Já měl jedničku, takže díky, vole, že mistr Šikšaj, vole, prostě by to tam nedotáhl už na konci. Už jsem se radoval jako ten Trpiš, vole, že ukazuje na to půlící hřiště jakože 2-0, jenomže já jsem teda jako věděl, že on to musí udělat, aby pak jako mohl to zrušení, a to teda jako musí říct, že při vší úctě nejvtipnější moment celého derby bylo přesně tohleto, jak ty slávy, jak se lidi začali radovat, panoucí, to, hráči, nevzák, vyletěl, já chápu emoce, ale čekal bych tam aspoň jednoho dva, který budou jako znát ty pravidla nebo tu gestikulaci, to rozhodčí, kterou jako musí provést. Ale chceš se nechat strhnout? Chceš se nechat strhnout. Nejsmutnější moment byl zase Chytil, který slavil sám a říká, kluci, kde jste? A oni všichni už doprdeli. Oni to věděli, no. To bylo hrozné. To nechceš, aby se ti stalo. Mimochodem, předpověď Teclíka, a pro ty z vás, kteří mají zaplaceného Zajíce a Hero, tak ve čtvrtek někdy odpoledne dáme s Teclíkem vysílání a doufáme, že se připojí i někdo z dalších klubů, který jsou pozvaný, ať už Plzeň, Ostrava nebo Sparta, že dají svého člověka. Teclík říká, no ty volevací, no mě sežere, včera jsem si s ním psal. za ty moje předpovědi. Ale málem se mu to vyplatilo. Říkal 2-0 a třetí dáme v 90+, a málem dali v 90+ druhýho. No. Tak, kdyby mě tam Trpiš dál, tak to bylo celý jinak. Zeptáme se Teclíka, kdo vytopil kabinu, proč píše Spartě takový vzkazy na flipchart, to byl jeho písmo. Jasně. A zeptáme se i na tu vodu samozřejmě a na všechny další věci. To chodilo, co tam organizoval, všechno. No, na dnešní poháry. Nic, jdeme to nasázet. Zdeňku, Kubo, pojďte mi pomoct, já musím konečně vyhrát, zatím jsme úplně plonkoví. Takže pojďme dát opravdu seriózní tiket, který konečně přinese mně vítězství. Jablonec Slovácko, chceme to hrát? Slovácko za 2-4 na typáči, proč ne? 65% lidí to tak vidí. Já bych dal Slovácko, ten Jablonec je špatný. Ne, neprohru maximálně tak. Ty nikdy nevíš, kdy se chytnou tady ty týmy v krizi, víš, to je takové strašně, oni jsou strašně, to je strašně ošidný. Venku se tě pravděpodobně nechytnou, ale doma někdy ten zápas jeden jako přijde prostě. No a ty nikdy nevíš, jestli to je tenhle. Podle mě Slovácko navíc v nějaký úplný formě, ne? Hele, Jablonec tady pod tím trenérem se podle mě už spíš nechytne, takže já bych věřil Slovácku. Myslím, je to tak dosraný ta kabina a ta chuť, že už se loučíme? No, já tam nevidím nějakou čeho se chytit, nebo nějaké jako, nevidím nějaký jako pozitivní signál, čeho bych se chytil, že to bude lepší, nebo že se to zlomí. Velmi podobný zápas je Karviná Liberec vlastně, z hlediska toho, jestli máš pocit, že by se Karviná mohla chytnout. Tady až 74% lidí na typáči sází Liberec za 2,61, Karviná doma 2,77. Ten Liberec je hotový. Ten Liberec je hotový po tom poháru, tyhle, hoši. Měl to těžký poháru, tyhle ta Karviná by je mohla klidně seknout s novým trenérem. No takže říkáš, ať to nesázet. Který si domů rokama vyhazovali. Takže taky nesázet. Dobrý, tak to jsme si zatím neužili. Olomouc Ostrava, no tak to je 0-2 za mě. Tam asi se nepřesvědčíme. Ty bys dal 1-0, viď? Já bych dával 1-0, no. Kubo? Já věřím tobě, takže 0-2, dej. Já musím, nedá mi to srdce prostě modrobílé. Už ta nula se mi tam nechce dát. Čistá dvojka to vidím, ale OK. Zlín Budějovice, Šlágr, Podry 2,95, Zlín 2,29. Sázky jsou vyrovnané na Zlín a remízu Budějky pouze 15%. Kříž bych dával. Ty postlý kříž, to dáváme málo kdy, ale proč ne? Tak já nevím ty vaše pravidla, sorry. Ne, pravidla nejsou. Musíme dát prostě tiket, který vyhraje. To, jako to je jediný pravidlo. Ale ještě bych se mohl v Ostravě vyhnout. Ty nemůžeš dát dvou sázku zároveň, že dá ještě plus 2,5 gólu, ne? Ne, nemůžeš duplikovat.
tak možná plus 2,5 gólu je jako výhodnější. Myslíme si to všichni, že padne tolik gólů. Jako jsou ty družstva gólový teďka? Jako Falomouci, jo? No. To si myslím, že by mohlo. No. Tak ty jsi to říkal, vole. Já jsem řekl mohlo, já jsem neřekl, že to je blbost. Ne, ty jsi to řekl, vole, 30 minut zpátky, že to takhle bude. Já řekl, sadil bych Olomouc a plus 2,5 gólu. Ano, a teďka se ptáš, no. Mohlo by být 2,5 gólu? A říkám, mohlo. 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 No, ty musíš říct, ty musí Ondro. Ty si všechno, co bych řekne, jako bacha. Jo, pozor na to, pozor na to. Sparta, doma jednička, 1,8. Jo. Jo. Lacino zarytě mlčí, dobře. A Boule doma z Boleslaví, to je triky. Boleslav 1,96 a Bohem, teda Boule doma z Boleslaví. Z Bohemians. A Bohemians 3,56 a jenom 6% lidí jim věří. Já bych je klidně dál, jako. Já si myslím, že Boleslav doma silná, že by nemuseli tam mě ztratit. Já bych věřil Boleslavi. Já taky. Tak ještě Slávy za 1,32 v Teplicích, to asi jo. A poslední, co zůstává, je Pardubice Hradec Králové. 1. No, tak když to takhle bude, tak je to kurz více než slušný. 52. Kolik? 52. Nejde to na toho šupe správným směrem, mám chci jenom říct, jakoby, jo. No, no, tak. Pane bože. A vy jako chcete vyhrávat, jo? Já se nevím, jestli chcete vyhrávat, nebo jestli jen tak sázíte, jako. Tak jako, hele, složenky se nezaplatí, jako. No, chceme. Chceme vyhrávat, samozřejmě, že chceme. Ale tak jako zároveň chceme, aby nás to bavilo. No, tak jo, tak já to tam takhle pošlu a Vacino... Mám to ready, můžu ti nenadiktovat. Máš to ready? Tak, tak pojď. Hele, Zlín Budějovice 1. Já už si pak spodrím někde vyřeším bokem. Na obě SK, Sparta 1, Slávě 2. Boleslav Bohemka více jak 2,5 gólu. A jednička Pardubice. Tam já musím mít domácí. A jsem s tím OK takhle. OK. Takže Pardubice, Sparta, Slavia, Zlín. Je ten Zlín, to je pilíř mýho tiketu, jako ta jednička. 21.43, ale trenér Vrba, vy jednou napíšete memoáry. No, nevím, jestli se někdy vypravíme do Zlína v rámci našeho zajíce. Celkem bych jako, no, doufám. Stál bych aby se to stihli, jo. To jo, aby tam ještě byl pan Vrba. Taky, no. Přesně. No a my jsme se bavili, že my chodíme za těma šéfama a přeští úctě pan Vrba. Ale třeba bychom ho tam potkali. By to ne, za šéfama, ale i za trenérama chceme. Jakože trenér je dost velký boss na to, abychom s ním dělali rozhovor. Pár otázek ještě tady lidi, chtěl jsem jí dát prostor, tak jenom v rychlosti, v odpovědi. Jo? Kdokoliv z vás chce, tak si to vezme. Neměl byste některé z příštích derby či finále poháru odehrát například v Allianz Aréně pro 75 000 lidí? Údajně byl zájem až o 100 000 lístků na derby. Za mě blbost. Já bych to chtěl vidět, jako, ale bojím se, že v ekonomicky organizačně je dost těžký. Teda. No, ale chtěl bych to vidět. Okay. No, ale jako přijedou tam ty lidi, nemyslím si, že těch tam přijede těch 100 000. Hele, já nejsem fanoušek tady toho přesouvání jako soutěží do jiných zemí. Jo, nemám to rád u jiných, takže postavme si náš stadion takhle velký a hrajme to tady. No, tak k tomu nám máme daleko. Mimochodem přece Fousek na derby byl, viděl jsem ho. Herní časy, začíná mě to pěkně štvát. Člověk nemá šanci se podívat na dva dobré zápasy za jeden den. Od 3 a od 6 máš, ne? Jakože v televizi. Jakože fyzicky myslí kluk asi? Tak jestli fyzicky, jak to je těžký samozřejmě, ale to s tím asi moc neudělá a jinak ty sloty jsou prostě daný televizně a za mě jako je to víceméně OK. Jako, že... Tam je asi snaha posunout na večer víc, že jo? Hrát třeba od 8 večer, aby lidi, co třeba hrajou svoje fotbaly o víkendu, nižší soutěže, aby to stíhali, ale to je asi... No a zase myslím, že se na ty dostojící, to se pak mají vrátit domů.
ty spoje musíš někoho proměnit. Jako za mě ty časy jsou OK. Za mě jsou OK. No, pak tady mi dal otázku. Myslíte, že by měl Franco nominovat Krejčího na následující represraz? Jasně. Proč ne? Neukázal by koule tím, kvůli výchovně. Neukázal by koule tím, že by jeho a Jougery... Ne, tak hele, nominoval... Franco Šilhavý ukázal by koule, tak to už je oxymoron, ne? Jako. Mohlo by být pokračování tiskovky s Davidem Limberským, ještě jedna otázka na Láďu Krejčího a konec. OK, OK. Ajax Feyenoord. Všichni říkali, že mi u nás je to na Balkáně a tam se nedohrálo vůbec, 52. minuta. Je fakt, že tam to byl souboj fanoušků, zatímco tady to byl souboj fotbalistů. Tak jak to vnímáte? Jakože, a tím pozřeme, je to takový vlastně. Co? Tam to je souboj fanoušků s vlastním klubem. Tady v tom případě. Další dobu vůči proti vedení klubu pak vlastně skončil i sportovní ředitel Ajaxu a tak dále, takže tam to bylo vyloženě ne spíš o tom derby, ale o tom, že to vygradovalo i tím výsledkem poločasovým. Tak šli proti klubu vlastní fanoušci. No. Tam, já bych to úplně nespojoval s tím derby, jakože do tomu, že to derby, to ne. No vůbec, já co jsem koukal, tak fotbal to byl skvělej, že jo, tam, jo, takže to se jako nemáme o čem bavit, když budeme brát hřiště, tak fotbal v tom Holandsku byl nádherný, tam akorát fanoušci prostě protestují, takže bych jako nespojoval, že tam je to ještě horší a to je to Holandsko, to si myslím, že je úplně lichý. OK, no a pak tady máme jednu krásnou zprávu, do tréninku se konečně vrací tenhle chlapík, takže tomu budeme držet palce, Šiky is back. Yes. Jo. Těžký, vole. Říkám, ten Bonifaz, ty vole, těžký, jako. Ložán ten už taky, podle mě... Oba dva strašně těžký, jakoby, že jo. I Hložan, i Šiky, prostě. Je to, ono je sice super, když jsi v týmu, kterýmu se daří, ale je super, když patříš mezi těch 11 hráčů, jo. Ono je, a ono Šiky, je prostě... vole, dostane šanci. Šiky šanci dostane, ale a bude skorovat. Ale Šiky má nějakou historii v tom klubu, ale Hložan nemá ani tu historii, jo. Šiky se má o něco lehce opřít může, ale ten Hložan mi přijde, že začíná od nuly tam, nebo pořád se jako musí něco vybudovávat. Šiky tam si řeknu, hele, měl tady skvělou sezónu, máme s ním kontrakt, daj mu šanci, ale ten Hložan, ten tam chodí fakt vyloženě jako... No, jen to tak jako no, dohrát, no, na těch pár. No, jasně, že budou šanci, ale já si myslím, že vlastně už nemá šanci být útočník číslo jedna teďka, v další nějaký době, protože ten Bonifac začal prostě fantasticky a ten styl, jako ten styl, který oni hrajou, je vyloženě na jednu devítku. Jo, takže tam on nemůže jít místo Virce nebo místo Hofmana, tam může jít naopak Hložek, ale Virc s Hofmanem jsou sakra prostě fantasticky produktivní. Takže já si myslím, že teď jako momentálně jsou to naši dva jedni z nejlepších, jo, nebo nějakých top, se budeme bavit, pět prostě hráčů v zahraničí a je prostě hrozná škoda, že si myslím, že teď pro ně nevidím vlastně šanci do základní sestavy. Jo, a co tak slýchám, tak v zimě to bude minimálně kolem Hožana jako velký téma, jestli prostě to neřešit třeba nějakým hostováním v Bundeslize jinde. Potřebuješ hrát, v tomhle věku potřebuješ strašně hrát. Ano, ano. Okay. A máme nějaký, jakože slyšeli jsme něco, co by se mohlo dít? Ne úplně konkrétně, protože tak asi není úplně tajemství, že vlastně agentura Rama Hloška byla trošku ochromená tím, co se stalo Pavlu Paskovi v létě a v závěru přestupáku, ale ty hlasy o tom, že minimálně se otevře ta debata, jestli by to Hloženovi nepomohlo a určitě by ze strany jakoby jeho a lidí za ním byla snaha zůstat v Bundeslize, ale třeba jít na adresu, kde, jak říká Fopi, bude ta šance, že on potřebuje prostě hrát, jo, takže se nebavíš o nějaký aklimatizaci, je tam prostě přes rok, on potřebuje hrát, ideálně Bundesligu, takže si myslím, že to bude primárně jako směr, který se bude zvažovat, pokud k tomu jako dospějou, a když se podíváš na Virce, tak k tomu jako dospěješ, protože to je stejně, jako jsem říkal, ta pozem, máš prostě levely výkonnostní, jo, a ten Virc, jako Hožan je prostě tady největší náš talent za poslední 30 let, tak ten Virc prostě tady jde ještě zase. A je to Němec, takže to musí se řešit. No. Ale je moje jedno, jako, když řeknu Hložan, je teďka jedno, do jakého klubu podle mě mají. Jestli to bude Heidenheim, jako Darmstadt, ať klidně hraje prostě opadáka, že jo, ten půl rok nebo další rok, ať je do nováčka, ale ať hraje tu soutěž, tuhle tu top soutěž, a je to úplně jedno podle mě v jakýmkoliv týmu. Samozřejmě lepší, když bude hrát nahoře, ale prostě tak to je. No. Ty tam nebudeš hrát nějakého zase extra zanděura, jo, na Bayernu stejně dostaneš s každým, jo, a takhle, ale jinak si to budeš z 80% ligy jako rozdávat v podstatě 50-50, takže on hlavně potřebuje hrát, aby mohl udělat ten další step,
někam do těch týmů, aby hrál v základu, jako je tým třeba Bayer Leverkusen, Dortmundu a tedy. Sub měl hezký začátek zápasu v Premier League. Hlavička, vole, centr, nic z toho nebylo, pak dostali kotel, viď? Nic. A poslední věc, kluci, tomu nebudete věřit. Ty vole, dívejte, tenhle kluk má padíka. Ty vole, to letí, viď? To jsme snad Vráťa Lokvenc, ty vole, má pade. Už jsme starý, vole. Čas nezastavíš. Nic, tak gratulujeme. Dobrý, tak Folpi, jaký to bylo? Budou na tebe lidi plývat, že jsi s náma se skamarádil? Nevím, uvidím. Snad ne. Ale budou vždycky nějaký, to je prostě... A to tak je. To my máme. Chceme, musíš rozdělovat. No, nebyde, tak zajít... To ty rozděluješ zrovna, tak to je fajn. No, ale zajít dělá transfery i mimo přestupový okno. To je prostě, kdo to má. Přesně, vole. My posilujeme. Hele, klapci, děkuju moc. Ve čtvrtek ve speciální edici Zajíce na Hero Hero pošleme všem link živě, budeme zpovídat účastníky a budeme se bavit o top 4 klubech. A samozřejmě standard, teď jsou to bude minimálně s námi, případně i někdo další, takže to si ještě učíme přesně tu hodinu, no a pak se vidíme o víkendu na nějakém tom Starecu a pak si to zase příští týden nějak jakože schroupneme. Jo? Děkuju moc, mějte se hezky. Čau. Čau. No tak jo, dobrý. Tohle bylo pro dnešek všechno. Adios. Fight Life pokračuje.